Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítala v odpoledním bloku, který se bude týkat vzdělávání a vzdělanosti. Lektorkami tohoto odpoledního bloku jsme my dvě, s Janou Linhartovou. Jana Linhartová, ředitelka Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem, která dnes mimořádně bude mlčet. Tak vy, co ji znáte, tak budete překvapeni. Dnes mimořádně mlčí, protože je zdravotně indisponovaná, takže se omlouvá. A společně s ní tento blok mám na starosti já, Dagmar Kučerová, ředitelka Městské knihovny v Lounech. A jsem moc ráda, že můžeme společně s vámi dnes tady strávit deštivé odpoledne. Náš blok se jmenuje Bojíte se? A má ten podtitul Zvládneme to, tedy Nebojte se, zvládneme to. Je to o sebevědomí a kreativitě knihovníků, tématu učícího knihovníka, tématu druhého a třetího věku v knihovnách, vůbec o tématu funkce knihoven ve 21. století a provázanosti s dalšími resorty. Máme spoustu zajímavých dneska tady speakerů, kteří přinášejí témata, o kterých si myslím, že v moderních knihovnách by se mluvit mělo. Dovolte, abych jako první mezi našimi dnešními řečníky přednášejícími přivítala paní doktorku Kateřinu Valachovou. Myslím si, že Kateřinu Valachovou příliš představovat nemusím. Bývalá ministryně školství, žena, která se zabývá dlouhodobě legislativou ku prospěchu handicapovaných dětí. Žena, která mimo své právnické praxe vykonává také práci v obecně prospěšné společnosti Za sklem v brněnské pobočce. Žena mnoha tvářích a žena, která jistě do tohoto tématu vnese zajímavý pohled. O čem to bude? O mezirezortní spolupráci, která je zbytná nebo nezbytná. O tom, jakou roli knihovny 21. století mohou mít nebo by měly mít, a zda jde jejich role a jejich poslání provázat také s rolemi a posláním, které se týkají škol a školství obecně. Kateřina Valachová. Tak, dobrý. To je nevýhoda technická prvního řečníka, ale jinak jsem samozřejmě moc ráda, že mám tu čest tento blok zahájit, dámy a pánové, vážené kolegyně, kolegové. Když se řekne nezbytnost mezirezortní spolupráce, tak je úplně jasná ta odpověď, že všichni potřebujeme spolupracovat, nikdo neumí všechno. A asi si můžeme i představit tu slavnou písničku v podání Wericha, ten umí to a ten za tohle a všichni dohromady uděláme moc. Bohužel v tom pojetí ministerstev to ne vždy takto klape. Řada z vás má spíš zkušenost s rezortismem, s nespoluprácí, s bojem o peníze, s tím, že pomáhající a celospolečensky prospěšné profese, kam každopádně knihovnice a knihovníci patří, jsou v takovém vlastně nespravedlivém konkurenčním prostředí dalších profesí, jako jsou samozřejmě zdravotníci, učitelé, lékaři, no a potom ta realita vlastně posouvá
posouvání vpřed, i třeba ohodnocení ocenité profese není taková, jaká by měla být. Ale já bych chtěla dnes se zaměřit na pozitivní příklady praxe knihoven a ukázat, že to, co jste ovládli v první linii, tak je na čase, aby se proměnilo v komplexní program a abychom posunuli v případě kultury jako celku, ale knihoven zvlášť věci vpřed. To společné dílo, pokud jsem mluvila o spolupráci, se nabízí. Je to celoživotní vzdělávání. A co se týká celoživotního vzdělávání, tak určitě víte, že je to taková dlouhá přetahovačka, zejména tady mezi Ministerstvem práce a sociálních věcí a Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, co má kdo dělat, která část díla komu patří. A mně se zdá, že Ministerstvo kultury díky vám, knihovníkům, vlastně ukázalo v té předchozí dekádě, že místo toho přetahování o akreditace, o tom, kdo má na starosti rekvalifikace a jak moc mají třeba do toho tématu celoživotního vzdělávání zasahovat zaměstnavatelé, tak jste ukázali, že tím, že knihovny mají hustou síť, opravdu dá se říct skoro v každé obci je nějaký knihovník nebo knihovna, tak jste ukázali, že důležitá je ta práce mezi lidmi a s lidmi. No a odžíváte ty příklady dobré praxe každý den. Takže doufám, že to dobře pro vás dopadne, že dva se perou a třetí se směje, že vy skutečně to celoživotní vzdělání děláte a nemusíte na to mít žádný patent nebo usnesení vlády. Nicméně pravda je, že k celoživotnímu vzdělávání se celá řada usnesení vlády vztahuje. Dá se říct, že tak trochu se namočili nejenom Ministerstvo práce, sociální věci a Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, ale samozřejmě Ministerstvo zdravotnictví, Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo dopravy, Ministerstvo vnitra, jsou to různé prevenční programy, u dopravy jsou to různé BESIPové programy ochrany vlastně bezpečnosti na silnicích, zdravotnictví nás váže různými usneseními k edukativním programům po celý život z hlediska zdraví, prevence. Ministerstvo životního prostředí má úžasné ekoprogramy. Nicméně všechny tyto programy nakonec samozřejmě musí skončit u konkrétní hlavy, konkrétních rukou a někoho, kdo skutečně vzdělává. A já si troufám říct, dámy a pánové, že právě knihovny v té poslední dekádě ukázaly, že to umí a že všechny tyto programy, které jsou v různých usneseních vlády pod různými značkami různých rezortů, nakonec ve finále realizují knihovny a naše knihovnice a knihovníci. Nechci ale mluvit pouze o knihovnách, co se týká celoživotního vzdělávání. A tam mám vlastně napsáno nejen knihovny, ale celá kultura. A tady mě dovolte zavzpomínat i na doby, kdy jsem byla ministryně školství, protože v té době to bylo tak, že Ministerstvo kultury vlastně nemělo svůj vlastní operační program a například filharmonici, ale i základní umělecké školy, konzervatoře, filharmonie, samozřejmě i knihovny, vlastně vypadávaly z těch možností šáhnout si na evropské prostředky. To se dá říct, že díky Ministerstvu školství tehdy v roce 2016 změnilo, ale bylo to, řekněme, opravdu, byly to drobné, byla to vůbec jenom možnost toho, aby se kulturní instituce do operačního programu věda, výzkum, vzdělávání zapojily. Podobně, aby vám nebylo líto, že se v tom byli sami, tehdy na tom byly i jiné prospěšné instituce, jako například kriminalistický nebo kriminologický ústav, na kterého se zapomnělo zase v rámci ministerstva vnitra. No a protože vzdělávání a věda se dá říct, že nakonec pokrývá všechno, tak také oni měli možnost vybudovat tyto ctihodné instituce a inovovat je na základě právě toho programu ministerstva školství OP3V. Ty důvody prospěšnosti, proč podporovat pro nás tehdy bylo umělecké vzdělávání jako část vzdělávání, které opravdu rozvíjí nadání, nebo podporovat živý dějepis a historii, protože národ, který se neumí té své historie vážit, tak dost často, zejména v těch špatných okamžicích, bývá odsouzen k tomu si to prožít znova. A to není fráze, to je, bych řekla, realita a poznání mnoha národů, takže jsem ráda, že v roce 2015
2016 až 2017 probíhal úspěšně i pilotní program s vámi jako s kulturou ohledně institucí, památek, kde opravdu naši právě vybraní, nadaní studenti měli možnost si zapojit do vzdělávání nejenom informace, ale konkrétní prožitek v místě, ať to byl Národní pedagogické muzeum Jana Amose Komenského v Praze, ať to byly Lidice, ať to byl Terezín, ať to byly významné památky. Takže tohle jsem zmínila jenom proto, a ještě určitě musím zmínit ČTD a ČT Art, abychom vnímali tu spolupráci kultury v oblasti vzdělávání šířeji, než je možná celoživotní vzdělávání, k čemu se dále budu ubírat. Co se týká celoživotního vzdělávání, tak aktuální situace je o mnoho lepší z hlediska evropských peněz, protože máte už v tuto chvíli u toho nového programu mnohem širší možnosti, za což jsem samozřejmě ráda. A také jsem ráda, že to naše společné úsilí řady z nás, co jsme v této místnosti, dospělo i k tomu, že alespoň mezi Ministerstvem školství a kulturou existuje memorandum, které nyní obě ministerstva naplňují. A pokud jsem zmínila to, že tedy usnesení je mnoho a nakonec to záleží na těch konkrétních lidech, jak se toho chopí, tak chci zmínit, a možná řada z vás je teď v auditoriu, několik příkladů dobré praxe toho, jak vzdělávání, celoživotní vzdělávání nyní knihovny pojímají. A řada z nich si tady vypomáhá evropskými prostředky a bude dál tyto kroky rozvíjet. Takže například Moravská zemská knihovna má úžas v Brně, má úžasný program spolupráce dlouhodobý s velvyslanectvími, kde díky vlastně spolupráci s velvyslanectvími konkrétní autoři, ať španělští, z USA, britští, jsou díky nim zváni osobně fyzicky právě do této knihovny a prezentují tam svoje díla samozřejmě ve svém mateřském jazyce. To je úplná jakoby jiná úroveň vzdělávání, šíření cizího jazyka, propojení informací s konkrétním poznáním kultury. Další takový příklad je samozřejmě paní kolegyně Linhartová, Ústecká knihovna nebo Severočeská knihovna, která má úžasný program podpory řemesel a právě, k tomu se ani dostanu, otevření knihovny celoživotnímu vzdělávání směrem ke kategorii 50+. No a poslední, co jsem chtěla zmínit, například knihovna Jiřího Mahena v Brně, kde mají úžasné propojení s planetáriem Brno. A sama jsem si mohla, jako řekněme, příjemce těch informací osvědčit to, co víme všichni, co nějakým způsobem se někdy snažili vzdělávat, že jeden obrázek vydá za tisíce slov. Takže zkrátka propojení tamní knihovny, knihovny Jiřího Mahena, která se teda soustředí zejména na děti, na ty menší auditorium nebo mladší auditorium, tak konkrétní úžasné provedení vědeckých, špičkových z poslední doby snímků vesmíru, slunce, a jejich provedení do těch prostor knihovny, tak to samozřejmě posunulo úplně ten prožitek těch dětí, to, jak pochopí, jak ty věci fungují a interaktivita, která tam je, už bych řekla, standardní v takovýchto propojeních někam jinam. Jsou to, prosím vás, jenom tři příklady. Vás tady v auditoriu jsou desítky a určitě máte desítky příkladů. Co jsem ale chtěla hlavně říct, toto je ta správná cesta a domnívám se, že díky této mravenčí práci bude kultura i díky vám vnímaná jako přidaná hodnota společnosti. Ne něco, co je samozřejmé nebo dokonce zbytné. Knihovny jako univerzita druhého věku. Já se přiznám, že druhý věk, teda samozřejmě odborně víme, že to je teda to směřování směrem k lidem 50+, ale já vám nabídnu i jiné, možná obsahové vymezení toho druhého věku, protože k univerzity prvního věku pro mě jsou vlastně univerzity ty kamenné, tradiční, středověké, ctihodné. Na řadě z nich se učí dodnes v těch kamenných obvodových zdech vystavených teda ve 14. století. A mají samozřejmě svou úctu, respekt a tak dále. Ale pro mě ten druhý věk nebo druhá generace knihoven jako univerzit je i o tom, že tak, jak ve středověku to byly místa, ty původní univerzity, kde se potkávali nadšenci, vzdělanci,
možná často i tehdy vnímaní jinací lidé a drželi se v tom, že chtěli posouvat to vzdělání dál, tak takhle já vnímám dneska knihovny. Protože knihovny jsou místem, které je dostupné lidem a které je také, bych řekla, dostupné nejenom v tom smyslu, že knihovny naštěstí máme opravdu velmi hustě postety po celé republice, ale je dostupné i v tom, že není to, jejich edukace není vnímaná tak formálně. Není to úplně taková obava, vlezu do knihovny, knihovník mě vyzkouší, jo, co umím jako, v té oblasti, o které se chci něco informovat, nebo co si chci rozšířit obzory. Můžu si něco zkusit. Takže určitě tohle je velká přednost univerzit, ať tedy směrem k 50+, nebo směrem úplně k tomu jinému pojetí univerzit. No a samozřejmě obrovskou přidanou hodnotou knihoven, skoro bych řekla jedinečnou, z hlediska veřejných systémů, protože já se dlouhodobě zabývám jako právník veřejnými systémy a veřejnou správou, jsou personální týmy knihoven a jejich kvalita. Protože málo kdy máte síť, kde máte vysokoškolsky vzdělané lidi, ale z různých oborů, kteří zároveň, protože to je jejich denní chleba a nic jiného upřímně řečeno nezbývá, jsou zvyklí spolupracovat v týmu, hledat vlastně různé inovace, pohledy, reagovat okamžitě na situaci, která v té daném obci, městě je a vycházet vstříc. Samozřejmě obrovskou přidanou univerzit, knihovnou jako univerzity jsou i moderní technologie, protože knihovny z mého pohledu zahámbily dost jiné systémy veřejné správy, které upřímně řečeno se pokouší o moderní technologie nebo nedej bože něco, co bychom mohli nazvat digitalizací desítky let, možná od roku 89, ale ještě se jim to nepodařilo. Proto ten poslední slide startovací k debatě je vzdělávací role knihoven pro státní správu. Jak už jsem zmínila, určitě je přidanou hodnotou ta přátelská tvář knihoven, ale když jsem zmínila, že knihovny zahambily z mého pohledu řadu těch jiných systémů veřejné správy, tak se ukázalo v těch posledních, řekněme, 5 letech, že knihovny právě díky tomu, že mají hustou síť, dostupnost, otevřené dveře a mají kvalifikované vzdělané týmy, tak se ukázalo, že byly schopny na rozdíl od ostatních systémů veřejné správy okamžitě reagovat na krizové situace. Ať to byla covidová pandemie, s tím souvisí tady to, že došlo opravdu k velmi rychlé dynamice využívání různých nástrojů, moderních technologií, onlineu, využití sítě knihoven, nejenom z hlediska připojení, ale i samozřejmě z vybavení počítači. No a potom teď pořád ještě živý válečný konflikt na Ukrajině a společenská role knihoven, které opravdu ve většině obcí fungovaly jako ta první záchytná síť, ale pozor, otevřená a kvalifikovaná záchrana, taková záchytná síť v první fázi toho ukrajinského konfliktu a tak, jak řada z vás je zapojena do programu a řada z vás je v auditoriu i doposud z hlediska, už bych řekla, integračních programů směrem k ukrajinským rodinám. Troufám si říct, že zejména role knihoven v těch posledních dvou situacích covidové pandemie a válečného konfliktu ukázala, že bez ohledu na to, že na to nemáme, řekněme, státní bumážku nebo razítko, tak knihovny už jsou opravdu hustou, kvalifikovanou, připravenou sítí z hlediska vzdělávání, z hlediska celoživotního vzdělávání, ale své společenské prospěšnosti. A je to vlastně naopak, kdy praxe a terén ukázaly, že už bez jakékoliv systémové, bych řekla, podpory z vrchu, to umí. No a teď by to tedy mělo dopadnout tak, že koncepce, kterou máte z hlediska kultury jako celku, začne být aktivněji naplňovaná a určitě si také zasloužíte, aby na půdě parlamentu, možná ne, tedy tak asi bych optimistická nebyla, že byste se od roku 1920 dočkali nového zákona ke knihovnám, ale určitě se dá usilovat právě s přihlednutím k těm dvou rolím, co jsem zmínila, protože to bylo odpracováno a velká práce, velká čest knihovnám, tak usilovat o to, aby aspoň několik těch základních věcí, které vás trápí, třeba s poslaneckou iniciativou, nikoli vládním návrhem, v těch nejbližších 2 letech v parlamentu prošly a to
to vaše postavení knihoven a knihovníků zafixovali, protože co je psáno, to je dáno a na rovinu jenom to, co je psáno a dáno, tak na to reaguje ministerstvo financí. Skončím optimisticky, protože myslím si, že všechny věci, co jsem chtěla říct a nakopnout do diskuze i budou navazovat potom detailně ti řečníci za mnou, jsem řekla, takže skončím optimisticky, že všechno dobře dopadne a budu si přát, aby při té další konferenci za rok. Už jsme se mohli tady pochlubit všichni společně, že třeba z hlediska naplňování koncepce směrem ke knihovnám, anebo směrem tady aspoň k dílčí novelizace toho, co potřebujete, takže máme hotovo a že to jde do finálního hlasování v parlamentu. Já vám můžu slíbit, že jako legislativec určitě moc ráda k tomu přispěju. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji Kateřině Valachové a vzhledem k její pracovní povinnosti a návratu do Brna, tak vás poprosím, jestli máte nějaký dotaz nebo komentář, tak teď je ta chvíle. Tak, jestli tomu jestli tak se, není. Jestli se stydíte, mě zajímá jedna věc, jako přece jenom využít auditoria. Celoživotní vzdělávání, právě 50+, je velké téma. Pochopila jsem, že i vy sami v rámci kuloáru se tím hodně zabýváte, nejenom, že to realizujete, ty programy, ale samozřejmě narážíte na lecos. A mě zajímá vlastně konkrétní věc. Jakou máte právě napříč městy, obcemi, regiony zkušenost spolupráce s těmi místními aktéry ve smyslu třeba úřadu práce nebo zaměstnavatelů, jestli jsou to vaši partneři, už jste vynalezli nějaký systém, podařilo se vám třeba zapojit do těch tripartitních uspořádání, a nebo spíš ta vaše cesta je paralelní, jenom tak sledujete rekvalifikační kurzy, že se třeba úplně míjí efekt směrem k uplatnitelnosti těch lidí a potom vy třeba přicházíte s něčím, co je inovativní a na míru. Takže to by mě zajímalo, nenutím vás odpovědi, ale kdyby chtěl to někdo odpovědět, jestli se s něčím takovým setkal nebo má na to nějaký názor, tak budu moc ráda. Tak já ti odpovím jako první za Louny. Úřad práce je naprosto zkostnatělý úřad, který vlastně jako neumí pružně reagovat na žádné situace. Takže přes mnohé naše snahy v mnohých programech nebo projektech, jak si se společně s úřadem práce jako dobrat nějakého výsledku, tak musím říct, že mně se to tedy nikdy nepodařilo. Jsou docela jakoby pružně schopní reagovat zřizovatelé, asi možná na menších městech ještě rychleji než ve větších, ale státní instituce tedy jako rozhodně za mě, moje zkušenost je taková, že ne. Tak nevím, jak ostatní kolegové. Zapojené tady do té sítě, tak jestli to je jako dobrý argument pro tu státní správu, aby zas jako byla ochotnější podporovat ten rozvoj knihoven a poslat tam dostatek peněz. A zdrojů. No, já se ptám na to z toho pohledu, že z pohledu jako funkčnosti veřejných systémů, jako když vlastně sleduju a seznamuji se s tou situací a praxí u vás a zároveň vím, jak ty systémy jsou nastaveny, třeba legislativně, nebo jsou financovány, anebo jsou těmi paragrafy, jejich kompetence zafixovány, tak to právě ve mně trošku jakoby vzbuzuje pocit, že protože spolupráce asi je s tím stávajícím systémem těžká, tak jdete tou cestou vytvoření své vlastní cesty, protože to je efektivnější. A myslím si, a bylo by asi fajn se o tom i pobavit, jak tu vaši dobrou praxi promítnout do těch stávajících systémů, že je úplně ignorovat nejde. Jo. Jinými slovy, pokud máme ve všech krajích tripartitní uspořádání, kde je tady jakoby stát, zaměstnavatel a zaměstnanci, tak se a ty mají zajišťovat, že celoživotní vzdělávání, zejména teda 50+, je na míru a že sedí a je efektivní, tak se nabízí jako systémový krok nebo účinný krok pro vás, abyste se tady do tohohle systému začlenili. Jo, aby třeba každá krajská, jeden nějaká knihovna nebo koho vyberete, se začlenila tady do toho systému a tam s tím, co už jste vynalezli, co funguje, co je účinný, co je efektivní, tak tam si to vlastně jakoby prosadit, jo, do toho tělesa. Proto se na to ptám.
protože v praxi je vždycky spousta dobrých příkladů, ale obrovská, a tak fungují i evropské peníze. My už máme vyprojektované všechno 150x za 30 let, jo, ale nemáme to, co se vyprojektovalo a ukázalo se, že je dobře, tak to nemáme provedené do těch systémů. Jo, takže to, proto tam směřovala ta otázka a asi pragmaticky bych doporučila vlastně i vaší samosprávné organizaci třeba něco takového usilovat a třeba za rok si to vyhodnotit, jestli to má jako nějaký efekt pro vás jako pro knihovníky. Tak já děkuji za otázku i za odpověď. Jestli někdo ještě z kolegů se chce přidat? Nechce, takže moc děkujeme Kateřině Valachové, děkujeme, že nám dala svůj čas. My v tom tématu legislativním zůstaneme. Dovolte, abych pozvala další naší přednášející, paní doktorku Janu Zapletalovou, s tématem zařazení sítě knihoven do školské legislativy. S tím, zda je to možné nebo nemožné, paní doktorka Zapletalová je spoluautorkou vyhlášky 27 z roku 2016, která se právě týká společného vzdělávání. V současné době paní doktorka pracuje na pilotním ověřování projektu databáze učebních pomůcek, který vlastně je nápadem Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem. Takže paní doktorko, je to možné nebo nemožné zařadit knihovny do školské legislativy? Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem včera večer hovořila s panem vaším ředitelem Řehákem a on mi říkal, že vlastně tady se došlo k takovým závěrům některým, které vyplynuly i z příspěvků zahraničních návštěvníků. A říkal, že vlastně se teď hodně hovoří o tom, jak má vypadat design činnosti knihoven a že ze všech těch diskuzí vyplývá, že by bylo hodně dobré, kdyby vlastně změny v činnosti knihoven vycházely z uživatelů. To znamená, co potřebují a chtěli by uživatelé, co by si uživatelé představovali. Já mám sama takovou zkušenost, že vlastně když někdo ukáže, že něco umí, což se teď teda knihovnám zdá se mi celkem hodně daří, tak pak přibývají úkoly. Kateřina Valachová tady říkala, co všechno by bylo možné, jak by se to dalo dělat a k čemu by to směřovalo. Já jsem přemýšlela, jestli se někdy někdo v historii právě z těch autorů vyjadřoval k tomu, jakou roli knihovna má. A našla jsem jeden hezký citát, který říká, že když všechno selže, vzdej to a jdi do knihovny. A chtěla bych, aby třeba naši rodiče, kteří mají děti se speciálními vzdělávacími potřebami, pochopili, že jedním z míst, kde mohou najít podporu a pomoc, je právě knihovna. Takže já vám přináším jeden takový konkrétní příklad toho, o co se pokouší Severočeská vědecká knihovna. Jsem velmi ráda, že je tady vlastně i jeden z kolegů, který spolupracuje a je vlastně součástí ministerstva, pan ředitel Jupa z Národního pedagogického institutu, protože i do jeho gesce patří samozřejmě služby pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Tak věřím, Ivo, že ty budeš o tom také přemýšlet, že by to vlastně bylo výborné pro nás, pro všechny a zejména pro stát, protože bychom tím ušetřili velké finanční prostředky a knihovny by dostaly další náplň pro svou činnost. Tak nejprve mi dovolte, abych vám řekla velmi krátce něco k té vyhlášce. Informace k vyhlášce jako k legislativnímu předpisu je veskrze nudná, takže já to zkusím shrnout do toho, že tato vyhláška byla vyhláškou, která byla přijata na základě změny školského zákona, paragrafu 16 zejména, z roku 2016. Je to vyhláška, která má v názvu o vzdělávání dětí a žáků se speciálními vzdělávacími potřebami a žáků nadaných. Z čehož tedy plyne, že do této skupiny patří obrovská skupina dětí, což za chvíli uvidíte. Školský zákon a jeho prováděcí předpis, tato vyhláška, přinesl řadu změn ve vzdělávání dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. Zejména vznikla ta takzvaná podpůrná opatření, se kterými se dnes setkáváte, kdy mezi ta podpůrná opatření patří nejenom to, že školská poradenská zařízení navrhují změny v organizaci vzdělávání žáka, změny v hodnocení žáka, ale navrhují také pomůcky a to všeho druhu, to znamená od učebnic, her,
softwarů, počítačových programů a dokonce teda i těch vlastních počítačů a tabletů. Právě k tomu, aby jsme do výuky těchto žáků dostali jednak věci, které souvisí s během doby, to znamená, nemůžeme samozřejmě zůstávat jenom u knih, byť vy jako knihovníci k ním máte samozřejmě blízko, ale to spektrum té nabídky je mnohem širší. Velkou změnou té vyhlášky byla právě ta možnost výběru pomůcek pro vzdělávání žáků s různými druhy speciálních vzdělávacích potřeb. Když se podíváte, tak je to vlastně záběr pro děti, které špatně vidí, špatně slyší, špatně se pohybují, mají specifické poruchy učení, specifické poruchy chování, jsou tam děti s autismem, ale jsou mezi nimi samozřejmě i děti nadané a mimořádně nadané. To znamená, spektrum toho, co se vlastně v rámci té vyhlášky nabízí školám a co pak školy pro žáky a pro jejich vzdělávání využívají, je obrovské. Pomůcky získávají žáci základních škol, ale také žáci mateřských škol, získávají je také středoškoláci a to vlastně jaksi bez rozdílu toho, jaké mají zdravotní znevýhodnění. Když se podíváme na čísla, kolik máme vlastně v populaci kterých dětí, tak jenom abyste si udělali představu, jak to vypadá, tak se podívejte, že vlastně nejvyšší sloupeček mezi těmi žáky jsou děti, které mají speciální vzdělávací potřebu, která se jmenuje specifické poruchy učení. A do té patří problémy čtení, psaní, počítání, dyspraxie, ta vám velmi často známá dyslexie, dyspinxie a tak dále a tak dále. Těch máme v naší žákovské populaci opravdu úplně nejvíc. Když se podíváte, jak ten trend vypadá, tak vlastně každoročně těchto dětí v populaci přibývá. Tohle vlastně jsou čísla za poslední 4 roky. Když se podíváte, kolik máme v populaci dětí s lehkým mentálním postižením, které patří také do té kategorie dětí s podporou, tak tam těch našich dětí s tímto typem postižení ubývá. Dětí se středně těžkým mentálním postižením je vlastně dost podobný, stále stejný stav, podobně jako u těžkého, hlubokého mentálního postižení. V populaci stabilně ubývá dětí se sluchovým postižením, zejména díky péči, která se objevuje vlastně ještě předtím, než se děti narodí. Přibývá nám ale dětí s narušenou komunikační schopností, to jsou zejména autistické děti, kde tedy máme problémy, které jsou spojené s logopedickými vadami a v kombinaci s autismem. Je zajímavé, že narušená komunikační schopnost je teď taková populární v uvozovkách diagnóza, kdy vlastně lékaři a vědci se zabývají tím, proč tomu tak je. Zda výchova nás jako matek a nás jako otců může přispívat k tomu, že tím, že nadměrně naše děti užívají telefony, tablety, počítače, tak se vlastně méně věnujeme rozvoji živé řeči a tím teda se možná paradoxně objevuje čím dál tím více problémů, které se vztahují ke komunikaci. Tělesně postižených máme stále stejná čísla, mírně klesají. Vývojové poruchy učení, které se dnes správně označují jako specifické poruchy učení, ty stále rostou. Když se podíváte na poruchy chování, tak tyhle sloupečky označují i děti, které mají psychiatrická onemocnění. To znamená, tam vidíme jednoznačně trend, který se rozšiřuje, přibývá. A když se podíváme, jak to vypadá s více vadami, jinými slovy, kolik máme těch dětí, které mají více než jedno postižení, tak těch samozřejmě v populaci, nebo teda samozřejmě těch také bohužel přibývá. Zvlášť jsem pro účely svojí prezentace v jiném místě, která se věnovala autismům, vyčlenila právě ta čísla dětí s autismem, kde to jakoby vypadá, že ta čísla klesají. Ale tady bych vás chtěla vyvést z omylu, ona neklesají, protože naopak přibývá závažnosti této diagnózy a oni jsou v té kategorii kombinovaných postižení. To znamená, prakticky všechny tyhle děti využívají speciální vzdělávací pomůcky, které se tedy v tom systému označují jako podpůrná opatření. Kromě těch žáků, o kterých jsem hovořila, máme dnes v řadách škol žáky se sociokulturním znevýhodněním. Máme tam ale i žáky cizince. Jistě víte, že teď teda se nám poměrně hodně rozšířilo číslo ukrajinských žáků. Tady bych jenom třeba chtěla říct, že máme velké problémy s tím, jako centrum, které se zabývá autismem,
že se nám mezi žáky z Ukrajiny objevují děti, které jsou velmi vážně postižené. To znamená mnohem víc, než jsou naši žáci. A tam se domnívám, že ani naše české speciální školy nebudou ve stavu poskytovat adekvátní vzdělání pro tyto děti i z toho důvodu, že nejsme vybaveni nástroji, které by byly srozumitelné pro tuto vlastně kulturní skupinu s jazykem, který není naším jazykem. V populaci se také rozšiřuje číslo nadaných žáků. Z hlediska legislativy vlastně rozlišujeme žáky nadané a žáky mimořádně nadané. Já osobně tuhle skupinu vnímám tak jako jednolitě. Byť je pravdou, že těch, kteří jsou mimořádně nadaní v té celkové žákovské populaci, tvoří maximálně 3%. Jsou to děti, které mají výrazně vysoký intelekt a musím říct, že i mezi těmito dětmi se velmi často objevují kombinovaná postižení. Jedním z těch nejčastějších je Aspergerův syndrom, takže pakliže se pak budete chtít ptát, ráda to doplním. To, čím se ministerstvo vlastně už dlouhá léta, prakticky od samého roku 2016 zabývá, tak je efektivita této podpory a hospodaření s přidělováním těch pomůcek. Protože všichni si dovedete představit, když škola má třeba 450 žáků, tak řekněme, že z těch 450 bude 10%, kteří mají nějakou speciální vzdělávací potřebu. Na tyto žáky jdou nějaké pomůcky, dost často ty děti absolvují první, druhou, třetí třídu a pomůcka zůstává ve škole ležet. Přitom je to pomůcka, která vlastně může být využita pro další děti. My jsme se touto myšlenkou velmi zabývali vlastně ve spolupráci s paní ředitelkou Linhartovou, která, jak já ji říkám, je taková tryskomyška. A ona vždycky, když zjistí, že prostě někde něco v tom systému neúplně náležitě funguje, tak hledá cesty, co by s tím šlo udělat. Pomůcky, které jsou dětem doporučovány, nejsou jenom učebnice, knížky, jsou to taky hry, jsou to konkrétní pomůcky, které se používají pro práci s těmito dětmi nejenom pro vzdělávání, ale i pro takzvanou reedukaci, to znamená pro nápravy. Pro nadané i pro třeba některé výzkumné a projektové aktivity. Jedná se tedy o knihy, soubory pomůcek, softwary, které jsou primárně určeny pro školní práci, ale děti prostřednictvím zápůjčních smluv mohou mít tyto pomůcky i v domácím prostředí. To znamená, můžou a mají s nima pracovat i doma. To, že se pak tedy ve školách tyto pomůcky hromadí, řada škol už dnes nemá školní knihovnu, tak se tam vlastně tak nějak jako ukládají ty pomůcky, nevyužívají se. Když se znají dva ředitelé, tak se mezi sebou domluví a pomůcky si půjčí, ale pro ten systém a tomu systému to nijak zvlášť nepomáhá. Čili informace o této skutečnosti, co se vlastně v těch školách děje s pomůckami, nás vedla k následující úvaze. Zkusit vytvořit prostřednictvím obdobného zápůjčního systému, jaký mají knihovny, systém pomůcek vzdělávacích, reedukačních, nikoli tedy těch rehabilitačních, a vložit je do databáze obdobné knihovnickému zápůjčnímu systému. Snažili jsme se pro myšlenku tohoto získat také jednoho známého pana ředitele ze střední průmyslové školy a gymnázia, kde jsme se spojili se studenty tohoto gymnázia a oni vlastně vytvořili systém, který může fungovat obdobně knihovnickému systému. Snažíme se a budeme se snažit dál ověřovat v rámci Ústeckého kraje, nakolik ta myšlenka, kterou jsme tedy viděli jako velmi efektivní a hospodárnou, může fungovat, případně co by to znamenalo pro chod knihoven, které by chtěly právě tento systém využívat. Dovolila jsem si svůj příspěvek předělit takovým citátem, který se mi zdá, že hodně ilustruje to, jak někdy přistupujeme ke knihovnám. Pořád se učíš něco nového, jsou to věci známé, ale přece jen nové, protože jsi si jich dříve nevšiml. A nevšiml jsi si jich proto, že jsi na ně byl zvyklý. To znamená, my a vy všichni jako vynikající odborníci v knihovnách se vlastně právě snažíte o to, abyste do vašich zařízení přinesli tu přidanou hodnotu, která se vlastně povznese na to, co je tím zvykem. Čili knihovna Severočeské Ústecké knihovny vytvořila novou službu, která vlastně vychází z potřeb uživatelů knihovnických služeb, nejenom uživatelů ve smyslu děti, žáci, ale také učitelé a také samozřejmě zákonní zástupci a odborníci školských zařízení, tedy poraden, SP center,
A knihovna, na rozdíl třeba od prodejny, dává tu možnost v severočeské ústecké knihovně vědecké seznámit se s pomůckou v jejím oddělení pecky, mít tam také možnost metodického doprovodu, to znamená, že tam přijde odborník, který s pomůckou pracoval nebo dokonce se podílel na jejím vývoji a dokáže těm odborníkům, kteří s ní pak pracují, k tomu dát další vlastně takovou intervenci metodickou a metodické vedení. Z toho tedy také plyne to, o čem tady hovořila paní Valachová, to znamená potřeba té mezirezortní spolupráce, protože knihovny jsou v rezortu kultury. My jako školství jsme rezort, který se zabývá vzděláváním našich dětí a knihovna je vlastně v tomto může velmi podpořit. Čili vložit roli knihoven do systému poskytovatelů podpůrných opatření v podobě zapůjčování pomůcek ve všech formách, které mohou být zahrnuty do zápůjčního systému. Určitě to nebude všechno, ale řada z nich to být může. Posílit roli knihoven jako článku metodické a vzdělávací podpory, využít pružnost a operativnost knihoven i z úhlu přístupu k aktuálním zdrojům, protože vyhláška vznikla v roce 2016. Teď máme rok 2022. Od té doby, za dobu prakticky 6 let, to, co je v té vyhlášce, už je prakticky neaktuální. V řadě těch pomůcek jsou změny, v řadě speciálních učebnic, v řadě reedukačních pomůcek, které by samozřejmě prostřednictvím knihoven mohly být aktualizovány a používány v podobě, která bude všem uživatelům příznivější. Jaké jsou tedy ty možnosti knihoven? Teď to prosím berte jako pohled někoho, kdo nepracuje v knihovně, ale podílel se na tvorbě předpisu, celkem dlouhá léta jsem pracovala jako člověk, který se věnoval školským poradenským zařízením, mnoho let pracuji jako psycholog, aktuálně teď také. A můj pohled na tu práci toho knihovníka přinesl tyhle možnosti z mého pohledu uživatele. Široká škála možností využití, včetně pořádání společenských akcí, besed, divadel, promítání filmů, možnost propojení školy, žáka, jeho rodiny prostřednictvím knihovny, kdy propojování toho formálního školního vzdělávání s neformálním přispívá k posilování toho, o čem hovoří Česká školní inspekce, jako o problému, s kterým v českých školách musíme pracovat. Tedy posiluje to motivaci žáků, rozšiřuje obzor jejich vzdělávání, rozvíjí dovednosti, komunikace a to, jak v oblasti sociální mohou se tam potkávat, tak adaptační, mohou si tam zkoušet sociální vztahy. Máme tam možnost využívat informační a datové zdroje, osvojujeme si práci s těmi tiskárnami a různými kejklaty, které teda samozřejmě v knihovnách jsou, včetně té možnosti práce s nástroji. Využíváme možnost podpory metodické, máme tam přístup k počítačům, k internetu, k tabletům, dokážeme dětem v těch knihovnách vlastně takovou nenásilnou formou ukázat, jak mohou změnit formy svojí práce. Můžeme edukovat jak knihovníky, tak pedagogické pracovníky, tak samozřejmě pracovníky školských poradenských zařízení. A pak knihovna pro skupinu, která je úplně specifická pro nadané žáky, je obrovským zdrojem speciální práce, projektové činnosti, osvojování si základních principů výzkumné práce, kde vlastně se připravují na to, s čím se pak budou setkávat běžně, budou-li dále studovat a vzdělávat se. To znamená, já bych byla velmi ráda, aby jsme skončili s tím, že se nebudeme bát, podpořit tuto legislativní změnu. Já určitě se budu snažit i v rámci toho memoranda mezirezortního ji podporovat, přinášet svoji práci pro to, aby se to stalo realitou. A vám bych přála, aby vaše práce vás těšila každý den tak, abyste věděli, že všechno dobře dopadne, abyste byli pořád dobře naladění, usměvaví, abyste vnímali život nejenom jako deštivý den, ale jako příležitost pro to ukázat, co všechno ve vás je, co dokážete, co umíte. A tím vám přeju, aby se vám vaše práce dařila, abyste každý den věřili, že všechno dobře dopadne. Děkuji vám. Já děkuji paní doktorce Zapletalové. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak si je nechte na konec tohoto bloku. Takže děkuji.
A dovolte, abych v tuto chvíli pozvala ředitele a náměstkyni Národního pedagogického institutu České republiky, kteří budou hovořit o spolupráci institutu s českými knihovnami. Ivo Jupa a Klára Bezděková, pan ředitel a paní náměstkyně. Ano, kvůli nahrávání. Ano. Dobrý den. My sice nejsme z organizace Za sklem, ale v chvíli to tak může vypadat, když nebudu stát dost na straně. My vlastně děkujeme za pozvání. A já ještě chci říct, že my máme takový formát v Národním pedagogickém institutu v pondělí ve dvě, mu říkáme. A je to tak, že každé pondělí ve dvě hodiny, podle toho se tak jmenuje, to se dobře poznává, máme takové vysílání pro všechny zaměstnance a tam vždycky bývá tak od 2, 3 až jako po 500 lidí, kteří to poslouchají. A já jsem tam ve studiu vždycky s jednou kolegyní a všechny zdravím a vítám a mám takové jako rozlišovací znaky, aby poznali, kdo je kdo. A jako vysvětluju, že já jsem ten fousatej a kolegyně, třeba Pavlínka nebo Klára je ta bez vousů. A všichni mě říkají, už s tím jako přestaň. Ale čím víc mě to říkají, tak já si jako nemůžu pomoct, protože vlastně jako všichni do mě hučejí, až mě to přestanou říkat, tak já to taky přestanu říkat. Ale protože oni ještě nepřestali, tak chci poděkovat za představení, jenom chci ujistit, že já jsem Ivo Jupa. Poznáte mě podle saka a vousu a moje náměstkyně Klára Bezděková je ta s tou červenou jmenovkou na krku. A já musím říct, že až tohle řeknu v práci, tak mi to bohužel všichni uvěří, že jste to slyšeli i vy tady. Ano, ale zase jsem konzistentní. Sice prostě, ano. My bychom vám teď rádi řekli něco, co úplně přesně nevím, jestli je to, co byste chtěli slyšet, nebo pro co jste si sem přišli. Ale, a teď to nemyslím jako z legrace, teď se nesnažím vtipkovat. Teď myslím úplně smrtelně vážně, že my máme takový, jako řekl bych, záměr a chuť překlopit tu naši aktivitu, možná z toho, jak jsme jenom tady vyvolávali. Já úplně přesně nevím, jestli to, o čem jsi mluvila, je ono, to ono, ale já myslím, že jo. Tak pak mi když tak řekneš, jestli to bylo ono. Kdy se opravdu snažíme přemýšlet o tom, jak vlastně ta partnerství v tom terénu, v tom regionu, na těch jako místech nějakým způsobem rozšiřovat. A chtěli bychom vám teda i říct a povídat o tom, co dál se chystáme a co bychom rádi dělali v instituci, jejíž... A, už to začalo fungovat, tak to můžeš teď přetváchávat. To je ten ďáblův ten. V instituci, ale teď tam dej, tam to... Už. Aby se děti těšili do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. To je vlastně, když... To je to, kvůli čemu my tady jsme. A my tam jsme, v Praze a ve všech krajských pracovištích. A já jsem se vlastně k této vizi nechal inspirovat svým kamarádem, který řídí jako Alza, obchod Alza. A on mi říkal, Tomáš Havriluk, že když vždycky vymysleli nějakou vizi, a teďko v té velikánské Alze, než to implementovali, tak přestože ta vize byla strašně jakoby otevřená a taková jako velmi jako dopředu koukající, hledící, tak než jí za ten rok, dva implementovali, tak v tom biznise, jako je prostě ty e-shopy a ta elektronika, tak vlastně jako to bylo něco, co bylo tak starý, že museli začít vymýšlet novou. Tak když se jim tohle stalo asi po třetí, tak si řekli, jdeme vymyslet něco, co už prostě nezastará, nebo co prostě nějak jako nás jako nepřeskočí. A vymysleli a mají doposud, nebo já už tím dlouho nemluvil, ale myslím si, že mají
objednávka myšlenkou a doručení teleportem. Takový to, že si řeknete, chtěl bych nový mobil, a máte ho na stole. Jo? A někde se vám to samozřejmě strhlo z nějakého účtu. A to, že je vlastně něco, co asi se hned tak jako neokouká. A my jsme začali přemýšlet, co u nás v NPI je analogie objednávka myšlenkou a doručení teleportem. A přišli jsme na to, že ta vize, která je velmi ambiciózní, které se možná ne úplně všichni dočkáme, já třeba asi určitě ne, je to, že bychom chtěli, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. A nevíme, jestli úplně všichni děti se těší do školy, některé snad ano, a určitě jsou školy, které to dokážou, tak tam se snažíme inspirovat. A to, že vlastně chceme, aby děti měly tu nejlepší práci na světě, to je ambice, kterou se snažím, jako řekl bych, propagovat a hlásat jako s úplně čistým svědomím, protože tak, jak si myslíme, že to, co se děje mezi dětmi a učitelem, se zrcadlí mezi učitelem a ředitelem, nebo ono to je teda obráceně, a že my, když se bavíme s řediteli a s učiteli, tak bychom měli zrcadlit tu samou kulturu, ten samý étos, ten samý přístup. A prostě já si myslím, že já mám nejlepší práci na světě, fakt. Nemůže být lepší práce na světě, než dělat ředitele NPI a mít možnost prostě ovlivňovat to, co se snažíme ovlivňovat. A já si myslím, že to je skoro tak dobrá práce, jako být knihovník nebo knihovnice, nebo tak možná na stejno. Protože si myslím, že máte taky fakt jako jednu z nejlepších prací na světě. Ono jich je asi víc, to asi není jenom jedna. To je proto, jak to každý má. Tak my jsme tady kvůli tomu, aby jsme měli nejlepší práci na světě, aby se děti těšily do školy. A máme tam takové, řekl bych, očekávatelné oblasti. Teď, když o tom Kláro začnu mluvit, tak to bude tak dlouhý a nesrozumitelný, že bys to měla říct nějak krátce a srozumitelně. To my máme tak jako rozdělený, že já vždycky mluvím a je to strašně dlouhý a nikdo tomu nerozumí. A pak některá z kolegyň často nebo kolegů řekne, Ivo vám chtěl říct, že teď řekne jednu větu a všichni. Tak konečně. A já říkám, když jsem to teď říkal 4 hodiny. A oni ne, tohle bylo ono. Tak teď vám Klára řekne, ve dvou větách vám možná shrne to, co jsem řekl, a v dalších dvou větách vám řekne, to bych říkal další 4 hodinu. Tak já shrnovat nebudu, protože si myslím, že ta vize je celkem jasná a srozumitelná a navíc ji všichni v organizaci poměrně přirozeně sdílíme, protože to je asi něco, co bychom si jako školáci nebo učitelé prostě přáli také zažít. A to, co vidíte před sebou, je jenom velmi stručné shrnutí, kterému se teďko nebudeme věnovat do detailu, ale je to struktura organizace naší, protože my bychom vám chtěli představit Národní pedagogický institut jako organizaci s tím, jaké má na starost činnosti. A potom se některým těm činnostem nebo tématům, která podporujeme, budeme věnovat trošičku detailněji a budeme se vám snažit i nabízet právě to důležité, kde bychom se mohli společně potkávat, kde je ten náš vzájemný prostor o spolupráci. A také vás poprosím, abyste si uvažovali stejným způsobem, protože samozřejmě může být řada takovýchhle oblastí, které nás vůbec nenapadly, ale napadnou naopak vás, protože vy žijete vlastně tím svým pohledem knihoven. A určitě budeme směřovat k nějaké jako užší spolupráci, kdy je zřejmé, že vlastně jak pedagogický institut jako přímo řízená organizace ministerstva, tak vlastně knihovny doručujeme nějaký typ veřejné služby a vlastně cílovou skupinou jsou jak děti, tak dospělí, když to zjednoduším, nebudu mluvit o žácích nebo studentech a tak dále, ale zjednodušeně cílovou skupinou nás všech institucí jsou děti i dospělí. A snažíme se podporovat poznání, znalosti, nějaký osobní růst a to si myslím, že je pro nás jako úplně společné. Jo. Takže možná se můžeme lišit jako dílčím způsobem ve vizi, kdy my mluvíme o školách, ale víceméně směřujeme možná k dost podobnému cíli. Takže naše oblasti, tak jak se dělí struktura té organizace, tak skutečně se věnujeme jak všeobecnému vzdělávání a často o nás můžete slýchat vlastně ve vazbě s tím, že budujeme kurikulum, inovujeme v tuto chvíli kurikulum škol. Věnujeme se i odbornému vzdělávání, středním odborným školám, kde také dochází k revizi rámcových vzdělávacích programů, takže ta proměna učení nebo těch základů teď by měla probíhat skutečně
ve všech úrovních vzdělávání. Věnujeme se dalšímu vzdělávání a kariérovému poradenství. Významným tématem, jak i paní bývalé ministryně Valachové nebo našich předřečnic, je právě společné vzdělávání, kdy se zaměřujeme skutečně na prostředí škol, klima škol a to, jak se tam dětem daří. Samostatné a velké téma, které opravdu roste před očima, je digitalizace škol a rozvoj digitálního myšlení, kompetencí a vzdělávání. A také jsme si vypíchli jedno velké samostatné téma, které se týká vedení škol a vzdělávání a podpora ředitelů. Ještě bych neklikala dál, chtěla jsem tě nechat to, co nám probíhá potom na úrovni všech krajů a z jakých čerpáme třeba fondů prostředky. Když kejvneš, tak jsem myslel, že mám kliknout. Když takhle kejvneš, tak mám mluvit o fondech. Já myslím, že to je takové, že prostě čerpáme z evropských fondů, to není překvapivé. Co je důležité a taky nepřekvapivé, to je ta spodní linka, krajská pracoviště 14krát. No je to ve skutečnosti 13krát, protože ty dvě, Praha a střední Čechy, jsou v jednom místě. A tam já si myslím, že bychom vlastně měli začít vážně uvažovat o tom, jak se propojovat ještě víc a ještě intenzivněji. A my vlastně jako jedna z priorit těch krajských pracovišť, které teď vlastně od jara se snaží nějakým způsobem implementovat tyhle pohledy, je síťování. A to síťování je jednak to, že chceme vytipovávat excelentní a dobré školy a učitele, abychom vlastně jako vytvářeli jakýsi přirozený půl prostě té excelence v území, ale zároveň pracovat se všemi místními aktéry, ať už jsou to prostě neziskovky, ať už jsou to muzea, ať už jsou to knihovny, ať už jsou to prostě všechny instituce, které se nějakým způsobem snaží o to, aby jako dětem nebo dospělým zprostředkovávali nebo přinášeli nějaké informace. A já myslím, že když jsem mluvil předtím o tom, co je to ta nejlepší práce na světě, aby se děti těšili do školy, tak ta škola je vlastně jako místo, kde oni se mají jako potkávat, něco se dozvídat a nějak tak se spíš jako učit fungovat v tom světě okolo nich na základě toho, že tam budou exponovány nějakým jako informacím nebo věcem nebo zážitkům, které na ně nějak budou působit a někdo, kdo to aspoň trošku umí, jim to bude jako rámovat. A tohle je vlastně nějaké místo, které když takhle obecně popisujete, tak kdyby vlastně jako tady v místnosti seděli jako půlka z vás jako učitelé a učitelky a druhá půlka knihovnice a knihovnice a třetí půlka prostě třeba jako vedoucí skautských oddílů, tak nebo nějakých jako turistických oddílů, tak by všichni říkali, jo, toto mluví teď o tom, co děláme my. A to já si myslím, že je jako strašně jako podstatné, aby jsme se naučili, jak ty, zejména ty školy a ty učitele a ty děti, aby se začali dívat na to všechno, co se děje okolo, na to všechno, s čím se máme síťovat a co my jim chceme jako nabízet k tomu síťování a nějak intenzivně k tomu vybízet, aby se tím začali zaobírat a brát to jako seriózní a vážnou věc. A já jsem do knihovny jsem taky chodil, ale já jsem hlavně chodil do turistického oddílu mládeže, do Tomíku. A to je něco podobného, jako jsou skauti, kteří když řeknou, že jsem skaut, já jsem skaut, tak najednou mají společnou řeč. Já třeba jsem při poměrně velmi formální večeři s jedním pánem, teďko nedávno 14 dní zpátky, zmínil, že jsem jako z Tomíku. A on říká, ty seš z Tomíku? Jako turistáku? Kterýho? Jak jsem říkal, já jsem jako z Vodáckýho, tady jako na to. A začali jsme se, jako půl hodiny jsme se bavili o turistických oddílech mládeže. Ten velmi formální pán v té době už přestal být velmi formální, je to náš pan současný ministr, pan Vladimír Balaš. A vlastně referoval na svou zkušenost z dětství z turistického oddílu mládeže, co mu to dalo. A vy pravděpodobně nebudete znát nikoho, teď se nechci mýlit, ale asi nebudete znát nikoho, kdo by říkal, že pro jeho osobní a životní cestu pro nějaké vlastně jako hodnotové ukotvení byla prostě úplně klíčová jako pátá třída na základce, nebo třeba šestá třída na základce.
ale pravděpodobně nepotkáte žádného skauta, který by neříkal, že pro jeho hodnotové a osobní nastavení nebyl klíčový ten skaut. Já neznám žádného kolegu z Tomíku, z našeho turistického oddílu mládeže, který by to tak neměl. A to jsou věci, které vlastně, řeknu, na zelený louce se stanem, šňůrou a kusem lana zvládnou jako 15-letý děti jako rádcové nebo 17-letý děti jako rádcové jako hodnotově posunout 7, 8, 10, 12-letý děti. A já si myslím, že něco velmi podobného se děje i v celé řadě dalších zařízení. A knihovny jsou jedny z nich. Jsou určitě velmi klíčovou součástí a já jenom, jak říkám, já jsem v dětství chodil do turistáku, tudíž jsem nemohl chodit do knihovny tak často, jak bych možná měl nebo chtěl. Ale číst umím, knihy mám. Neřadím si je podle velikosti ani podle barev, prostě to jako zase až tak špatný to se mnou není, ale já mám pocit, že je spousta dětí, které jako nechodí do turistáku a já myslím, že to jsou děti, které by v těch školách měly vědět, že mají chodit do knihoven nebo že mají chodit do muzeí a že máme v těch regionálních, na těch krajských regionálních pracovištích vytvořit nějaké, řekl bych, klastry, aby si ty žáky, ty třídy, ty témata, ty školy mohly nějakým způsobem podávat a že to máme jenom moderovat, že krajské pracoviště Národní pedagogický institut má být jakýsi kurátor těch situací, které se vlastně dějí v tom území, i s ohledem na počet lidí a prostory, které tam máme. A mám vlastně jenom způsobovat, že ti lidé v tom území o sobě budou vědět, že se navzájem budou jako inspirovat a že tam bude celá řada aktivit a typů aktivit ve všech různých zařízeních, které vlastně budou v dobách, které vlastně nejsou typicky vyhrazeny tomu vyučování, tomu přírodopisu, tomu prostě, kam ty děti chodí od 8 do 2, ale že vlastně i pak se dá dělat něco jiného, nebo že v rámci té školy, ta škola může vyjít někam jinam, a že se nemusí chodit jenom do zoologický, ale že se může chodit i někam jinam dál. Už to nemůžete vydržet, co? Pak jsme pro vás zbyteční, ale pak je tady ještě jako strašná spousta jiných, co to nedělají. Jestli se to úplně všude běžně děje, tak tím pádem jsme tady zbytečně a je to dobře. V této chvíli já bych strašně rád byl zbytečný, ale já se jenom obávám, že to je tak, že vlastně těch škol v České republice je přes 10 tisíc. Přesně nevím, kolik je knihoven. 5 tisíc, tak 6, taky hodně. A tím pádem jako není pochyb o tom, že mezi nimi budou některé, které vlastně nejenom, že nepotřebují s ničím pomáhat a radit, ale které by vlastně, jako by jsme my měli přemlouvat k tomu, aby byli ochotny s námi sdílet tu dobrou praxi, aby jsme se u nich mohli vlastně jako učit a přemýšlet o tom, jak to dělají a snažit se to vlastně jako ti kurátoři ukazovat všem těm ostatním. A pak tam budou ti, které vlastně jako jsou úplně na druhém konci spektra, které si řekneme, tam to vlastně nemá cenu, protože ty se rozhodli z nějakých důvodů, že to dělat jako nebudou a nechtějí a ty mezi tím chceme nějak jako ovlivňovat. A já jako nepochybuju o tom, že tady mezi vámi je spousta těch, kteří tohle dělají, ale jestli je každý jeden z vás knihovník nebo knihovnice, a jestli je těch knihoven 5 000, tak se nemůžu ubránit, nejsem úplně dobrý, jako prostě co se matematiky a počtu týče, ale pár lidí tady chybí a není úplně jasné, že, nebo a myslím si, že úplně jasné, že prostě to je věc, kterou na těch našich krajích, v těch našich školách bychom měli podporovat, stejně tak jako spolupráci s celou řadou neziskových organizací, stejně tak jako spolupráci s celou řadou jako muzeí, paměťových institucí a tak dále a tak dále. Tak to jsou ty naše krajská pracoviště. Všimněte si, že všichni řečníci byli tak jako konformní, že všichni poslouchali. A já už vlastně jenom, že se, ale prosím, jsem rád vlastně, že do toho takhle vstupujete.
škol říká, no my bychom rádi, ale to víte, my musíme jako učit a to kurikulum je těžký a tam toho hodně, tak kdyby nám náhodou zbyl čas, tak se ozvem a neozvou se. Třetí se vůbec neodpovědí, jako vůbec neodpovědí. A tohle si myslím, že jako, protože já vždycky říkám, že my jako Praha jsme nějaký statistický vzorek té republiky, tak si myslím, že takhle to prostě vypadá jako leckde. Že jsou školy, které se chtějí kamarádi a funguje to, a pak jsou školy, kde to prostě nefunguje. A jako, velmi pravděpodobně to bude i z té druhé strany, že jsou jako knihovny, které mají pocit, že přece půjčují knížky a tím to by mohlo stačit, a pak jsou knihovny, které jako aktivně do toho vstupují. Takže jako souhlasím s vámi, že si myslím, že jako ještě není požadavek. To teďko vezmu. Děkuji, já děkuji. Já pak případně si budete vyvolat na mě teďko kolegyně Bezděková říká, já si to teďko vezmu. A to znamená, že ona teďko jasně a srozumitelně řekne to, co jsem řekl předtím a odpoví na všechny otázky, které jako se chystají zaznít. To je tak, takhle to máme rozdělené. Tak já vidím totiž, že se pomalinku zvedají další ruce, což je skvělé, nicméně jsme dostali echo, že ani ne ve třetině prezentace nám zbývá 5 minut, tak já jenom naznačím, kudy ten... Podle mě jste hrozně jako zamotávala na začátku, no. Tak jenom naznačím směr, kudy jsme chtěli jít a určitě nebudeme každé téma probírat do detailu. Například na problematice toho, že nyní inovujeme veškerá RVP od předškolního po středoškolské vzdělávání, jsme vám chtěli nabídnout možnost spolupráce. Máme a to je to, kde to těm učitelům budeme říkat. My chceme napsat RVPčko, aby bylo jasný, že tohle oni musí dělat, že to není možné, aby naplňovali nový rámcový vzdělávací program a nespolupracovali s organizacemi, jako jste vy, chtěla říct Klára. Tak. A když tady hovoříme o spolupráci, tak jedna je na té věcné rovině, kde se koncipuje obsah rámcových vzdělávacích programů. Ale samozřejmě úspěch celé té proměny závisí na tom, až když se to povede implementovat do škol. A my se domníváme, že například toto je jedna z oblastí, kde by ta naše spolupráce mohla být určitě vzájemná, například v oblasti propagace. Jo, takže takhle jsme chtěli s vámi probrat postupně celou řadu našich agend, nicméně my určitě nějaký konsolidovaný příklad té spolupráce se budeme snažit vydefinovat tady s kolegy, tak aby jste mohli mít před sebou už jakoby konkrétní návrhy. A třeba si ještě neodpustím tadyhle ty poslední dvě bublinky, Národní soustavu kvalifikací a projekt, který nám přináší šetření PIAK. Myslím si, že to je pro vás například velmi zajímavá část, protože, jak tady už zaznívalo v předchozích příspěvcích, věnujete se digitálnímu vzdělávání, kompetencím, rozvoji tímto směrem. Teď od září začal běžet šetření PIAC, které je pod taktovkou OECD, takže je tam celosvětově vyjasněná metodologie. Vzorek je 5000 obyvatel v České republice, takže skutečně to je obrovské číslo, že skoro do toho nechtěl jít žádný z realizátorů takto velkých šetření, protože to opravdu pracné ten vzorek poskládat. A šetření bude probíhat půl roku, takže vlastně někdy za rok touto dobou. Já si myslím, že by pro vás ta zjištění ohledně úrovně digitální gramotnosti dospělé populace, že by to mohl být velmi zajímavý údaj, protože se nevěnujete jenom dětem, ale i dospělým. A když to je přilepené k té bublině Národní soustavy kvalifikací, tak byť máme motto nebo vizi organizace, která se zaměřuje na děti a učitele, tak jednou z našich cílových skupin jsou také dospělí, pro které funguje Národní soustava kvalifikací, zákonný systém, který umožňuje získat kvalifikaci v dospělém věku na základě prokázání znalostí, nikoli účasti na vzdělávání. Vzdělat se můžu různým způsobem, nemusím kvůli tomu sedět přímo někde ve škole. Takže i tento systém si myslím, že by byl třeba, se úplně nabízí, abychom v tomto poli pracovali na společné propagaci, protože vy s dospělou populací taktéž pracujete a určitě je můžete inspirovat k nějakému dalšímu rozvoji a posunu.
takovéhle oblasti spolupráce bychom tady právě byli schopni definovat naprosto ke všem těm oblastem. Žádná z nich zde není vybraná náhodně. Rozhodně to není portfolio všech našich agent, ale jsou to vybrané části, které nám přišly, že by pro vás mohly být zajímavé. Ještě paní náměstkyně, vám ještě chtěla říct, jak poznáte, co děláme, všechno neděláme, když si budete chtít přemýšlet o tom, na čem bychom mohli spolupracovat. Víte, že když se vlastně jako malé děti ptají, co děláš, tak to je takové jako velké umění, jako umět jim odpovědět, co vlastně člověk dělá. A protože moje dceru už dávno nezajímá, co dělám, tak jsem si to už dlouho jako nikde nepiloval. Ale teďko, jak jsme spojení, těch jako vlastně historicky asi 5 ústavů, které se v několika posledních letech spojovaly, tak já mám takovou jako jednu jako poznámku nebo spíš pomůcku, když se mě vždycky někdo ptá, co tam vlastně všechno děláte, tak se ptám vždycky, jestli jako jste slyšeli a víte o tom, co je státní maturita. Vy jste o tom asi slyšeli, že jo? Je to tak, řada z vás. Tak to je jediný, co neděláme. Jo? Jinak vlastně jako úplně všechno ostatní. Taková jako jednoduchá pomůcka. Pamatujte si NPI, státní maturita, ale nezapomeňte vytknout -1 před závorku, protože to by se mohlo plést. No, spíš, aby se to nenaplnilo, bych se bála, jo. Tak a ještě se teďko teda okruhem vrátím k tomu prvnímu dotazu, aby tady nedošlo ke zmatení, proč se bavíme o spolupráci v územích a síťování. Určitě to nebyl podnět směrem k vám, že to neděláte, abyste se do toho pustili, ale na pozadí vlastně celé té prezentace a těch témat běží to, že máme ta krajská pracoviště, kde máme skutečně jako velmi malé kapacity, ale v každém kraji. Nicméně velmi úzce spolupracujeme se školami a určitě ta probíhá velká proměna té činnosti na našich krajských pracovištích. Dříve byla typicky zaměřená na konkrétní vzdělávací kurzy pro učitele. Nicméně myslíme si, že doba tento koncept překonala. Ne, že by kurzy nebyly vhodné, ale rozhodně to není jediná služba, kterou bychom měli dodávat. Já si říct, že paní kolegyně z Litvínova už to nevydržela. Když jsem mluvil já, tak poslouchala. Teď odešla, když reaguju na její dotaz. Tak my určitě se chceme v území, my jako NPI, ještě více kontaktovat s organizacemi, které mají podobné cíle, zejména v oblasti vzdělávání a doporučovat právě i kolegům ze škol další možnosti vzdělávání, inspirace, síťování, komunikace a otvírání se tomu vnějšímu prostoru. Takže proto tady jsme, abychom možná varovali nebo inspirovali nebo nabídli to, že vlastně bychom chtěli s vámi spolupracovat jako víc natěsno a vydefinovat si ten společný prostor, který by byl jako vhodný pro obě strany. Takže to nebylo jako ve smyslu dělejte ještě víc, ale my začínáme i tímto směrem a budeme rádi, když se takto potkáme. Memorandum si vemte. Na memorandum si nejlepší. Ne, já myslím, že už jsme toho řekli až běda, že navíc 5 minut už dávno předtím uplynulo. Prostě my jsme tady proto, že se teď naprosto seriózně a vážně jdeme obracet k tomu, nejenom aby na našich krajských pracovištích v rámci stávajícího systému a toho, co teď platí v rámci jako rámcových vzdělávacích programů, toho, co se teď dělá, aby se vlastně jako více v tom regionu všichni začali rozhlížet a aby vlastně ty školy byly, jako řeknu, podněcovány k tomu i nějak jako metodicky, aby si třeba vůbec uměli představit, co by od vás mohli získat a dostat. A pak se vlastně za váma obrátili a vy řeknete, když už vám to tady říkáme, meldujeme od Petrohradu, jak říká klasik. Ale my se vlastně zároveň teď jsme odpovědní za to, že bude vznikat nové kurikulum, v kterém by mělo vlastně to rámce, to formální, neformální vzdělávání a vůbec jako oblasti vzdělávací, ne rozsekáno do předmětů, se nějak jako významnějším způsobem posouvat. A my nevíme, jak moc vlastně jako ta odborná veřejnost a zadání jako politické bude směřovat k tomu, aby to bylo nějak jako úplně odvážné, nebo aby to bylo odvážné v rámci rámce. Ale v každém případě to je trend, který vlastně jako se budeme snažit vpisovat do těch kurikulárních dokumentů, čili nejenom doporučovat, jak podle těch stávajících fungovat lépe, ale jak vlastně, ještě jinak to řeknu, ty stávající kurikulární dokumenty umožňují každému, kdo chce, tak aby to dělal dobře, ale těm, kdo to nechtějí dělat vůbec, umožňuje nedělat to vůbec. Tak my bychom rádi,
aby ty nové kurikulární dokumenty, minimálně ti, kdo to jako chtějí nedělat vůbec, tak aby měli jako prostě jasný pocit, že jako nedělají něco, co by dělat měli. Protože teďko v tuhletu chvíli to není tak, že mají pocit, že nedělají něco, co by dělat měli. Tak aby vlastně to nové kurikulum bylo alespoň tak explicitní, aby vlastně jako do té podobné spolupráce, o které jsme tady mluvili, všechny jako nahánělo. Nějak jako vlídně, ale přesto nahánělo. A na závěrečná slova, to už máme tak jako dávno nastavené, na závěrečná slova je u nás jako kadet paní náměstkyně Bezděková. Abych nerada upřesněvala to, co si teďko říkal, takže my vám poděkujeme za pozornost. Já děkuji za představení práce Národního pedagogického institutu. Já myslím, že jde o to vždycky si to jako vysvětlit. Kdo co dělá, jak to myslí a že to nebyl jako rozkol s námi knihovníky teď, ale že jde o to prostě spolu komunikovat a říkat si, jak to vlastně je. Času je málo, takže já poprosím takhle na dálku, aby se pan Řehák ujal našich hostů z pedagogického institutu, protože diskuze k tomu jejich tématu už proběhla a my potřebujeme ještě jako jinou práci, abyste společně vykonali, takže pokud byste mohli se spolu domluvit a následovat ho, děkuji. A já jsem říkala, že Jana Linhartová dneska tady vůbec mluvit nebude. To je pravda. Nicméně jejími ústy promluví teď Simona Marešová z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, která zde nemůže být přítomná, ale protože její příspěvek o možných finančních zdrojích, které by mohly jít z MŠMT do knihoven, nás všechny zajímají, tak Jana má teď 3 minuty na to, aby nám stručně shrnula vlastně to, o čem paní Simona Marešová měla hovořit. Tak ještě jednou dobré odpoledne všem. Já jsem opravdu dnes velmi zdravotně indisponovaná, takže budu velmi krátce hovořit o prezentaci, která vám všem bude k dispozici. Jsem velmi ráda za příjezd pana ředitele Jupy a jeho paní náměstkyně, protože náš pan předseda nyní má velký úkol, aby domluvil memorandum o spolupráci mezi ZDRUKem a vlastně Národním pedagogickým institutem. Tím, že to memorandum bude moct existovat, tak máme možnost vlastně všechny knihovny se zapojit do všeho toho, co jste tady dnes slyšeli, což beru jako velké pozitivum, to znamená, každá knihovna nebude psát nějakou smlouvu o spolupráci, ale bude to vlastně přes ZDRUK jasně daná spolupráce. A protože jak pan předseda ZDRUKu, pan Řehák, tak já jsme členy mezirezortní skupiny v rámci mezirezortní spolupráce, tak všechno to, co tady zaznělo, bychom právě do jednání té mezirezortní skupiny chtěli naplnit. A věřím, že až příští rok bude tento blok, tak přijede opět paní Valachová, možná, že třeba přijede i ministr školství, určitě přijede pan Jupa, určitě přijede paní doktorka, možná, že už budeme něco málo vidět o tom, že se krajské knihovny dostaly třeba do nějaké školské legislativy. Tak. Teď už v rychlosti jenom to, co mi připravila paní teďkonc vedoucí odboru neformálního vzdělávání, paní Marešová. Je to prima v tom, že je to naše bývalá ekonomka z odboru kultury. Takže my jsme vlastně využili té její pozice a ona vlastně dosáhla toho, že některé dotace, které teď jsou, tak v průběhu června umožnila, aby je čerpaly i knihovny. Takže v celé té prezentaci se bude prolínat to, na co si můžete sahnout, a nebo možná to, co už jste dělali. Takže první možná dotace je pro adaptační skupiny pro děti a cizince migrující z Ukrajiny, které jsou teď otevřené ještě do, myslím, do 14. nebo do 15. Do 15. ujišťuji vás, že napsat tento dotační titul je velice snadný, zabere to asi 2 hodiny. Jde to velmi rychle. Můžu jenom z vlastní zkušenosti říct, že naše knihovna a tyto kurzy realizovala po celou dobu prázdnin. Každý den v naší knihovně bylo 80 dětí z Ukrajiny ve 4 kurzech, adaptačních i jazykových. Někdy to byl očistec,
ale to, co se nám nepovedlo, tak vlastně teď realizujeme v kurzech, které máme od září do prosince. Je to hrozně prima, hlavně v tom, že malá adaptační skupina 3 až 6 let, která funguje, tak je skvělá v tom, že nezabírají ukrajinské děti místa v českých školkách. Funguje to skvěle, my se na tom učíme to, co bychom chtěli poskytovat v příštím roce a o co bych chtěla požádat, aby na to ministerstvo školství uvolnilo peníze, aby se neuvolňovaly peníze jenom na ukrajinské děti, ale aby se ty peníze uvolnily i na sociálně znevýhodněné děti z českého prostředí a to, co se realizovalo v knihovně po dobu českých nebo po dobu letních prázdnin pro české děti, aby se mohlo organizovat i pro naše děti. Takže pokud na to seženeme nějaké finanční prostředky nebo nějaký dotační titul, tak to určitě dělat budeme. Tady všechno v té prezentaci máte k dispozici, takže já o tom dole nebudu mluvit. Potom tady budete dneska mít skvělou přednášku k podpoře nadaných, takže ten titul ještě není vyhlášený, bude vyhlášený někdy v říjnu. Určitě si můžete, nebo se z nás ujišťovali, že na tento dotační titul si budou moct sahnout i knihovny. Takže věřím, že jakmile se ten titul vyhlásí, tak všichni, kdo rádi píšete projekty, tak tento projekt využijte. My o nadaných dětech budeme mít jeden skvělý příspěvek, takže bychom i jako knihovna chtěli si na tyto peníze sahnout a uvidíme, jak to bude vypsané. Potom další možnosti, které jsou, tak je operační program Jan Amos Komenský. Tam samozřejmě knihovny nejsou vypsané, ale na základě šablon, které realizují školy, tak se do tohoto projektu mohou zapojit knihovny. A určitě se jedná ještě o dalších možnostech, na které by si knihovny ve spolupráci se školami mohly sahnout. Takže určitě i operační program Jan Amos Komenský, který navazuje na výzvu, do které se zapojily některé české knihovny napříč celou Českou republikou, tak je možné a si na tyto prostředky sahnout. A poslední je Národní plán obnovy, na který je dnes vypsaný i pro knihovny, který čerpáme my letos i z Ministerstva kultury a myslím si, že se z něho podaří vlastně odčerpat pro knihovny velkou část prostředků, ale nejenom na vzdělávání, ale hlavně i na výstavbu. Takže to jenom z prezentace, kterou mi připravila paní Marešová. Určitě pokud budete chtít čerpat jakékoliv finanční prostředky, máte tam odkaz na zodpovědné osoby, které ty prostředky poskytují, nebo spíš které vám poradí s tím dotačním titulem a s tím dotačním programem. Takže pokud něco chcete dělat, je to strašně fajn, a když na to ještě umíte sehnat i peníze, tak je to o to lepší. Takže já vám děkuji za pozornost, věřím, že jsem to stihla v rychlosti a ještě bych teď dala prostor paní doktorce a paní Bezděkové, jestli máte k našim přednášejícím nějaké dotazy, tak jsou tady teď právě pro vás. Tak já děkuji i Janě Linhartové. Ta prezentace vám bude k dispozici, takže to, co tady v rychlosti řekla, tak si samozřejmě budete moci načíst nebo ji napsat a ona vám to řekne, teda myslím teď paní doktorku Bezděkovou. Tak, ano, chápu, že už měla být pauza, ale opravdu není v mých silách lektorům zakázat tady mluvit, takže se omlouvám za krátký časový posun. A sem ke mně teď přichází zástupce společnosti Kosmotron, náš vážený sponzor, kterému děkujeme za to, že letošní konference mohla být uspořádána, pan Lubomír Orsák, který vystoupí s tématem digitálního věku a jeho dopadu. Takže prosím. Dobrý den, já vás dlouho nebudu zdržovat neodbornou prezentací. Začněme nějakým citátem na úvod. S pomocí knih se mnozí stávají učenými i mimo školu.
Bez knih pak nebývá učený nikdo ani ve škole. Jan Amos Komenský. Citáty jsou dobré, inspirují, jsou dobré na ucho, ale občas se potkáváme s citáty typu knihy jsou hrobky myšlenek. Zajímavé. Tady se asi někdo špatně vyspal. Nechme to tak. Na začátek krátká úvaha. Co jsou knihovny v současnosti? Knihovna v minulosti byla společensky vážená a uznávaná. Je to nyní taky tak, tomu tak? Je role doceněna? Posloucháme, jak je knihovna důležitá, ale tím to končí. Kdybych dneska udělali anketu, třeba před touto budovou, došli bychom k závěru, nebo co by nám tak respondenti odpověděli? Proč je knihovna důležitá ve společnosti? Já si myslím, že to kvůli tomu, že to tak prostě je řečeno. Že je to taková fráze. Je tomu skutečnosti v současnosti taky tak? Knihovník. Kdo je to knihovník? Musí to být člověk multioborový, takže znalý, kreativní, musí znát bezvadně svoji práci knihovníka a musí ovládat práci s lidma. Jsou to všechno superlativy. Ideální knihovník, kdyby byli všichni knihovníci takovýto, tak by to bylo na světě fajn. Bohužel tomu tak taky není. Za nás, jako za společnost, která vyvíjí software, nebo v současnosti nám dejchá ze všech rohů taková... jak to vyjádřit? A tu nahání třeba strojové učení. V současnosti pracujeme na projektu ASARP, který slouží pro analytický rozpis periodik. A toto strojové učení, které se v tomto projektu používá, slouží pro práci, kterou lidi neradi dělají. Jde o rozbor 100 tisíců dokumentů a zpracování, jejich zpracování. A to lidi by hodně neradi dělali. A perspektivní knihovník a zkušený knihovník, bylo by zbytečné takto zatěžovat. To je užitečné. Ale co bude v budoucnosti? Nebude tato technologie použita i třeba na něco takového jako doporučování, nahrazování části práce knihovníka podobnými algoritmy? Toto všechno, všechny problémy současnosti, které se vyskytují u knihoven, dopadá i na tvůrce knihovních informačních systémů, a který musí reagovat na současné potřeby a současné trendy, a těmi jsou očekávání vlastně veřejnosti a mladých lidí. Mění se i role knihoven, objevují se nové věci, výzvy, musí se neustále něco učit, vymýšlet způsob, jak dojít za uživatelem. V současnosti problémem společnosti, bych tak řekl, celé, je nedostatek času a využívání technologií nebo technologie, které používáme, používá i takové vnější vlivy nebo organizace, které na tom vydělávají. Používají náš čas a snaží se to speněžovat ve prospěch sebe. Používají náš čas ve formě aplikací, děti používají aplikace, zabírá jim to čas. A namísto, aby tento čas využili pro kreativní zájmy nebo zdokonalování sebe, tak požírají tento čas, ty externí vlivy, a třeba takový Facebook nebo YouTube, i obyčejný YouTube,
Děti se učí formou videí v současnosti. Hledají informace na YouTube i takové informace, které by knihovny poskytly lépe. Knihovny mají víc možností zaujat tohto čtenáře nebo tohto klienta děti. A elektronické čtení není všechno. Mladá generace je přesycená informacemi, to je to, o čem chci mluvit, a učí se prostřednictvím těch videí nejen pedagogický materiál nebo edukačních materiálů, ale i používají běžné služby, které se snaží ten čas, potřebují čas, náš čas, aby nás stále lákali a stále přitahovali, aby jsme měli čas sloužit jim. Je to takové trochu nezrozumitelné, ale asi všichni víte, o čem mluvím. Knihovní informační systémy museli projít, je to z ohledu asi širšího období, změnami, museli rychle reagovat, aby zvládali nové požadavky. V poslední době to byl například ten COVID a došlo k digitálním, zpřístupňování digitálního obsahu, zabezpečování bezkontaktních služeb, elektronických služeb, zavádění rezervačních skřínek pro vyzvednutí dokumentů bezkontaktně. Naše společnost se zabývá, nebo na poli vzdělávání naše společnost by jsem řekl, tuto výzvu vzdělávání prohrává, nebo nemáme komerční využití, takové skutečně využití, co by k něčemu bylo, naší práce. Komerčně jsme se setkali s jednou společností, která chtěla vyvíjet software pro vzdělávání, videovzdělávání. Měli jsme projekty ohledně dětských IPAKů, teda opaků. Byl projekt pro dětskou knihovnu nebo část katalogu dětské knihovny, ale s odstupem času se zjistilo, že to nemělo ten efekt. Nemělo ten efekt, proto jsme z podobných projektů ustoupili, nebo naši zákazníci to dál už nerozvíjeli. A pokud byste měli něco, tak určitě nás kontaktujte, něco, co byste chtěli dokonalit, zlepšit, zavést. Zabýváme se vývojem i pro Ministerstvo kultury ve formě třeba z centrální evidence sbírek, takže děláme vývoj i pro jiné části státu nebo jiné rezorty, nejen pro knihovny. Knihovny jsou součástí Ministerstva kultury, akorát toto je přímo Ministerstvo kultury. Taky projekty typu obálek knih. Vidím tady pana Nechvátala. Pokud byste někdo měli nějaké nápady na vylepšení třeba skenovacího klienta, to asi používáte, tak určitě se na nás obraťte. A jsme k dispozici na stánku Kosmotronu. Najdete nás tam. Děkuji za vaši pozornost. Tak já děkuji panu Országovi, zástupci společnosti Kosmotron, a jak říkal, případné dotazy můžete řešit u stánku této společnosti. Dovolte, abych poděkovala všem, kteří předali své příspěvky v první části našeho odpoledního bloku. V tuto chvíli následuje přestávka, kde můžete v diskusi kuloárně pokračovat. Omlouvám se za 10minutové posunutí do vlastně vašeho volného času. Nicméně tady ta druhá část bude pokračovat v 15 hodin a 40 minut. Děkuji všem a příjemnou kávovou pauzu. Já poprosím, aby
Opět Jana Linhartová zastoupila tentokrát Martinu Brhelovou, která bohužel se ze zdravotních důvodů nemůže dostavit. Čekali jsme do poslední chvíle, do dneška, jestli to tak bude nebo nebude, která měla vystoupit s příspěvkem Pasažéři v knihovnách a představit tak aktivity knihovníků a dětí s poruchou autistického spektra. Takže tohoto příspěvku se krátce ujme Jana Linhartová za Martinu Brhelovou. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Já bych vám chtěla odprezentovat projekt, který realizujeme už celý jeden školní rok. Projekt je přenositelný a je možné ho sdílet do všech knihoven. Projekt pilotujeme ve spolupráci s největší speciální praktickou školou v České republice. Jejich součástí je i speciálně pedagogické centrum. A já bych vám jenom chtěla vlastně něco málo o projektu říct a pokud byste měli zájem v jakýchkoliv knihovnách projekt sdílet a realizovat, tak za vámi tým pracovníků přijede a poradí, jak s ním pracovat. Projekt se jmenuje Pasažéři v knihovně, probíhá ve všech prostorách naší knihovny a je ukázkou funkčního propojení školy jako vzdělávací instituce, knihovny jako otevřeného veřejného prostoru a neformální dobrovolnické skupiny, která právě vznikla v našem dobrovolnickém centru. Ten projekt se jmenuje Pasažéři v knihovně a to první pas znamená, že se věnuje dětem s poruchou autistického spektra, takže je to trošku specifická klientela. A to pasažéři, ten pojem pasažéři znamená, že všichni ti, co se ho zúčastní, jsou na jedné lodi. Je to taková inkluzivní myšlenka a aktivita není společná pro rodiče a děti, ale je to taková doucestná kolej. Všichni jednou měsíčně přijdou, ale jedna skupina jsou právě ty děti a druhá skupina jsou ty rodiče. Setkávají se jednou měsíčně, teď další setkání máme právě v pátek v naší knihovně, a to osoby s poruchou autistického spektra, které nemají mentální deficit. Ti klienti jsou ve věku od 12 do 26 let a jejich doprovod jsou převážně jejich rodiče nebo jejich starší kamarádi. Setkání nejdříve fungovalo, když se začalo pilotovat s tím, že jsme část knihovny uzavřeli a když jsme zjistili, že děti fungují i běžně s veřejností, tak se knihovna otevřela zcela. Probíhá to setkání dvouhodinově, přibližně od 16 do 18 hodin, teď nyní již za plného provozu, a do té aktivity se zapojují i naši knihovníci. Setkávají se na tady těch setkáních rodiny z celého Ústeckého kraje, takže k nám zavítají opravdu lidi z Mostecka, někdy i z Karlovarska, z Chomutovska, z Žatecka, takže opravdu z Děčínska, z Litoměřicka. Jedou velkou dálku na to, aby se mohli celé té aktivity zúčastnit. Akce je polostrukturovaná. Každý klient má právo volby se účastnit či neúčastnit a volí si to trávení volného času v knihovně podle svých potřeb a také podle svých pocitů a nálady. Bez nátlaku si zvolí aktivitu, pro kterou se rozhodne, a označí si barvou vlastně té dané aktivity tu svou jmenovku. Takže když přijdou s rodiči, tak si řeknou, jestli chci být zelený, chci být modrý nebo červený, a každá ta aktivita nebo každé té aktivitě se věnuje jak ten knihovník, tak terapeut, který za to není placený, ale funguje tam jako dobrovolník. Ty aktivity jsou různé, od seznamování a navazování vztahů a kamarádství
přes nácviky sociálních dovedností, debaty o společných zájmech, hraní společenských her, čtení komiksů, které jsme si mysleli, že pomohou, ale tyto děti mají větší zájem o encyklopedie, odbornou literaturu. A je velmi výborné, že tam probíhají i individuální debaty. Ty klienti někdy nemluví, anebo mluví jenom mezi sebou a třeba terapeutem, nebo mluví jenom ve dvou, takže i tyto aktivity tam jsou. Tady máme jednu malinkou fotku, kdy u kulatého stolu si společně konverzují a debatují právě ti klienti. Naopak druhá skupina rodiče jsou v kavárně a využívají prostory té kavárny, kdy přijedou odborníci, psychologové nebo i lékaři a vlastně vytvářejí komunitu rodičů. Tady máte fotku z nácviku sociálních dovedností v anglickém jazyce. Vidíte tam naší kolegyni Annie Petrak, která je vlastně Američankou, která u nás koordinuje americkou knihovnu a zapojila do angličtiny svého kocoura Kryptonita. A ty děti nemluví mezi sebou, ale začaly komunikovat s tím kocourem. Takže se přes kocoura rozmluvili a naše Annie chce vlastně odpilotovat takzvanou zooterapii v knihovnách, kterou provozují na té speciální praktické škole. Takže nyní už každodenně kocour chodí do knihovny a všichni návštěvníci knihovny si na něj zvykli. Příští týden si chce do knihovny přivíst knihovního psa. Takže uvidíme, jestli i pejska si vycvičí a opravdu tyhle ty aktivity chce vlastně provozovat pro ty děti, které jsou k nám zvyklé do té knihovny již chodit a ze školy odejdou a pak ty zvířátka vlastně nemají možnost potkávat. Takže chceme vyzkoušet to, že budou chodit do knihovny za zvířátky. Osvědčilo se nám to právě u dětech s poruchou komunikační, s porušenou komunikační schopností a osvědčilo se nám to právě i u těch autistických dětí. Děti s poruchou čtení, které mají nějaké nápravy poruch učení, tak vlastně když cvičí to čtení, tak možná, že si vzpomenete i na vás, na rodiče, když vám děti měly něco číst a četli s chybou, tak znovu a ještě jednou, tak když jsou děti kocourkům a kočkám, tak to vlastně funguje úplně skvěle, protože ten kocour a kočka jim vůbec nic neřeknou, trpělivě vedle nich sedí a poslouchají, takže zkusíme i tyto metody zkoušet v knihovně. A Annie mi slíbila, že možná příští rok jedním z hostů tohoto bloku bude pes s kočkou. Toto ještě na konferenci nebylo, takže uvidíme, jestli příští rok nás navštíví pejsek a kočička. Nebudou vařit dort, ale určitě vám předvedou něco jiného. K seznamování dochází prostřednictvím společenských her, ale i jiných dalších aktivit. Takže terapeuti zkouší vždycky, co zafungovalo a podle toho, vlastně, co funguje, tak všechny ty aktivity přidávají dál. Pan Lukáš Prostředník, který ten projekt vymyslel a celý rok pilotoval, tak mi vlastně řekl, že pokud kdokoliv z jakékoliv knihovny bude chtít ten projekt realizovat, že speciálně pedagogické centrum v Ústí nad Labem při té speciální základní škole je schopno k vám přijet a ten projekt s vámi probrat, tak aby se dal realizovat. Tak jak jsem říkala, velmi dobře zafungovalo to, že tam rodiče našli společný prostor. My v knihovně máme nově otevřenou kavárnu. Nyní od září ta kavárna má takový hezký příznačný název Mariša. Našla si nového provozovatele. Já teď vidím Pavlínu, jak se směje, ale je to kavárna, z které určitě odejdete neotráveni. A rodiče mají možnost v té kavárně vytvořit svou komunitu a vlastně sdílet to, co je trápí a naopak i to, co je těžší.
A je skvělé, že tam přijdou právě psychologové, terapeuti těch dětí a rodiče mají možnost vlastně si vyměňovat na své různé příklady, co je těžší, co je netěžší a vzájemně se inspirovat. A myslím si, že i to sdílení těch zkušeností je pro ně velmi příjemné. Tady máte na závěr prezentace kontakty na pana magistra Lukáše Prostředního, který projekt nejenom že vymyslel, ale je i vedoucím speciálně pedagogického centra. Pak kontakt na paní Brhelovou, která vlastně je ředitelkou nejenom té školy, ale i toho speciálně pedagogického centra a vzdělává pedagogické pracovníky po celé České republice a hodně pracuje s asistenty pedagoga. A nakonec tam máte i e-mail na mě, takže kdyby kdokoliv, cokoliv z vás potřeboval k projektu vědět nebo projekt nějakým způsobem realizovat, tak je vám jeden i druhý i v podstatě třetí člověk z této prezentace k dispozici. Já se omlouvám Pavlíně, že jsem jí takto přeskočila, ale já čekám už akorát na odvoz do Ústí a doufám, že večer se mi poskytne infuzní léčba, abych zase mohla fungovat. Takže přeji vám všem hezký zbytek dnešní konference a věřím, že to Dáša Kučerová zvládne i beze mě. To nevím. Tak já děkuji Janě Linhartové za příspěvek, který přednesla místo kolegyně Brhelové. Příklad dobré praxe, velmi dobré praxe, zajímavé téma, děkujeme. A poprosím tedy přeskočenou Pavlínu, která bude pokračovat v tématu, které dnes v podstatě je takovou linkou v naší konferenci, a to o společném memorandu nebo společné práci mezi Ministerstvem školství a Ministerstvem kultury, o tom memorandu, které tolik let jsme chtěli, a o tom, jak vysoké školy a knihovny mohou spolupracovat nebo spolupracují. Takže to je téma, které přináší Pavlína Mazáčová, naše kolegyně, kterou si myslím, že více představovat nemusím. Děkuji za slovo. A rovnou se pustím do povídání, abychom neztráceli čas. Já jsem si tady ten příspěvek připravila teď z trošku jiné pozice, než jak jste mě už slyšeli dnes mluvit. Jako členka Ústřední knihovnické rady jsem taky v některých těch pracovních skupinách, které v té Ústřední knihovnické radě fungují, a samozřejmě tím svým profilem pedagogickým a humanitním směřuji do toho pilíře prvního, nebo do toho pilíře, který říká, že knihovna je vzdělávací a vzdělanost podporující instituce, a v rámci těch strategií a vizí, které máme na úrovni třeba i koncepce rozvoje knihoven, se ukazuje jako důležité hledání nových přístupů a nových cest k tomu, jak podporovat to, aby se ty školy s těmi knihovnami opravdu k sobě přiblížily tak nejtěsněji, jak je to možné. Takže ten příspěvek trošku vracím do té předchozí debaty, do toho předchozího bloku, a chtěla bych nabídnout zase nějakou novou perspektivu, jak tedy přemýšlet o tom, kde jsou ještě nějaká skrytá místa těch vzájemných propojování mezi knihovnami a školami. A já jsem jedno takové místo našla, a tím místem je prostor mezi naším katederním pracovištěm, které sídlí na Filozofické fakultě v Brně na ulici Arne Nováka, a mezi knihovnou Jiřího Mahena, jejíž centrální pracoviště na ulici Kobližná v centru Brna, a ještě mezi další institucí, a tou je Pedagogická fakulta, která sídlí v Brně na ulici Poříčí. Je to takový trojúhelník, kdo znáte Brno, tak asi víte, o čem mluvím, kdo ne, tak nevíte, ale pointa spočívá v tom, že tím centrálním bodem, který nám připadal, nebo mě a mým kolegům připadal jako zajímavý, je bod, který se jmenuje Knihovna na křižovatce. Knihovna na křižovatce je experimentální pracoviště katedry informačních studií a knihovnictví, a kromě toho je to tedy také jedna z poboček knihovny Jiřího Mahena, která funguje jenom díky tomu, že ji provozují naši studenti v rámci své výuky a opravdu tam tedy provozují a dělají všechny knihovní služby, včetně vzdělávání a tak dále.
Takže já jsem přemýšlela o tom, jak propojit ten trojúhelník těch různých škol vysokých, kde jsem si říkala, že by mohl být potenciál pro spolupráci. Je to zhruba rok, kdy jsem byla na jedné didaktické konferenci na pedagogické fakultě, kam jsem se trošku vecpala s tématem spolupráce knihoven a škol. Někteří z těch didaktiků, což jsou akademičtí pracovníci, kteří mají na starost výuku těch budoucích pedagogů, didaktikové občanky, didaktikové dějepisu, didaktikové češtiny, tak na mě koukali trošku, jako co jsem jim to tam přišla vykládat, kdo to tam jako stojí, ale... Po skončení té konference za mnou přišel jeden pan učitel nebo vyučující, pan doktor Štěrba z katedry občanské výchovy pedagogické fakulty a říkal, že se mu moc líbí ten přístup, který já jsem jim ukazovala, prostě to propojování toho formálního a neformálního vzdělávání a že by měl zájem o nějakou spolupráci, kde bychom se společně sešli na nějaké platformě a vyzkoušeli si nějakou aktivitu, kde by byli zapojeni studenti, budoucí učitelé. No a v tu chvíli jsem si řekla ano, tak tohle by mohla být nějaká zase další příležitost, jak knihovny a jejich potenciál v tom vzdělávacím prostoru ukázat jedné významné skupině profesní, která do toho profesního prostoru teprve bude vstupovat, ale už by měla vlastně vědět o tom, kde všude je možné učit děti a společně s nimi kráčet na té cestě za vzděláváním. No a je jasné, že tou skupinou jsou ti budoucí učitelé, ti studenti učitelství těch jednotlivých didaktik. No a tak... Vlastně mě napadlo, že bychom se mohli s těmi studenty učitelství někde sejít, právě na té křižovatce, což je teda pomyslná křižovatka, ale zároveň teda opravdu krásná knihovna. No ale hledala jsem nějakého parťáka, který by mi vlastně pomohl připravit nějaký vzdělávací program, který by odpovídal potřebám těch studentů. No a těmi skvělými parťáky mi byly dva kolegové z knihovny Jiřího Mahena, Roman Pospíšil a Míša Severová. Nevím, jestli tady v tuhle chvíli jsou, dopoledne tady byli, takže už je nemůžu pozdravit. A chtěla bych jim tuto vlastně přednášku taky tak trošku věnovat, protože oni vlastně se zasloužili o to, že jsme společně vystavili vzdělávací program, který jsme nabídli studentům katedry občanské výchovy jako takový ucelený seminář dvouhodinový, který si vyzkoušeli právě v prostředí naší knihovny, knihovny na křižovatce. Ten seminář byl zaměřen na rozvíjení mediálních vzdělávání žáků druhého stupně základních a středních škol, tím pádem se vlastně to téma pěkně propojuje i s tím, co jsme tady řešili dopoledne. A jeho cílem tedy bylo ukázat těm budoucím učitelům knihovnu jako prostor, kam opravdu se svými dětmi můžou přijít, jako prostor, o kterém můžou v rámci svého budujícího si pojetí učitelské práce můžou přemýšlet o knihovně vůbec jako prostoru, který je pro vzdělávání a ukázat jim jednak zdroje, které knihovna má, ale také vlastně možnosti, které jim nabízejí učící knihovníci. Takže se tam propojil ten prostor té knihovny, který v případě knihovny na křižovatce je opravdu moc hezký. Je to nově zrekonstruovaná knihovna, byť maličká, ale opravdu si myslím, že pro takovéhle aktivity s dětmi jak dělaná. Takže jsme tu knihovnu vlastně využili a studenti přišli právě s panem doktorem Štěrbou v rámci jednoho didaktického semináře a udělali jsme společně právě tenhle ten vzdělávací program. Těmi aktéry tedy byli především ti moji dva kolegové, vidíte je tamhle vlevo nahoře, tam je Roman, vpravo je Míša, v tom pruhovaném svetru je pan doktor Štěrba, který je didaktikem právě té občanské výchovy, no a tak různě dole jsou po rozeseti studenti. Byla to taková menší skupina, ale byli to studenti pátého ročníku, takže už to byli lidé, kteří se chystali opravdu na vstup do pedagogické praxe a mnozí z nich měli před sebou právě tu řízenou praxi ve školách a myslím si, že jim vlastně ten seminář hodně přispěl i k tomu, že poté, co vstoupili do škol na ty praxe, tak někteří z nich, což jsem později zjistila, tak také do knihoven s těmi dětmi v rámci té své řízené praxe šli. Takže naše cíle byly dány, umožnit studentům uvědomit si význam knihovny, vysvětlit a ukázat právě kolegům, akademikům z pedagogické fakulty možnosti, které mají na území Brna a vůbec v prostoru, kde se propojuje knihovna a jejich akademické pracoviště a také umožnit studentům, aby si vyzkoušeli nějakou reálnou výuku, případně aby si vyzkoušeli tu roli žáků a odpilotovali třeba učícím knihovníkům jejich připravené
programy. Ten seminář měl dvě části. První byla taková výkladová, tu jsem vedla já a tam jsem se snažila vlastně těm studentům vysvětlit něco, co se týká role knihoven, místa vlastně knihovny jako neformálního vzdělávacího prostoru v kurikulu, v kurikulárních dokumentech, byť teď se mluví o velkých změnách, ale už i v těch RVPčkách stávajících se dá sem tam jakási vějíčka ke knihovně najít. A v té aktivizační části tam si připravil Roman s Míšou vlastně několik návazných anebo i jednotlivých aktivit, kde vlastně ti studenti se stali žáky a zkoušeli si tam různé přístupy k tomu, jak tu mediální výchovu v prostředí, v prostoru knihovny vlastně řešit. A bylo to hrozně zajímavé, protože pro většinu těch studentů ten vstup do té knihovny znamenal veliké prozření. Někteří říkali, že jsou v knihovně po strašně dlouhé době a jiní vlastně říkali, že si vůbec nedovedli představit, že takhle zajímavě a krásně může vypadat vlastně malá knihovna jako pobočka městská. Takže byly tam takové zajímavé okamžiky, při kterých jsem vnímala, že opravdu jakoby ta nabídka, která k ním šla, tak byla nabídkou asi dobrou. Na závěr potom proběhla taková dílčí diskuze. Tady vidíte, jak jsme zaplnili tedy aktivitami ten prostor, jsou to takové útržky, jednak tedy probíhaly ty výkladové části, tam jsme měli nějaké prezentace, Míša s Romanem potom provedli ty studenty těmi tématy, vybrali několik témat z oblasti mediální výchovy, tak aby to byla témata využitelná pro ten věk těch žáků na tom druhém stupni základky a na střední škole. V té aktivizační části ti studenti opravdu pracovali s různými pomůckami didaktickými, s výukovými, které připravili studenti. Dokonce došlo také na metodiky, které vznikly v rámci projektu, co nebylo v učebnici, protože i některé z těch metodik tohoto projektu jsou zaměřené na mediální vzdělávání, na mediální výchovu, na rozvoj mediální gramotnosti, takže i tam některá z těch témat jsme se snažili vlastně do toho semináře s těmi studenty vytáhnout a minimálně o nich diskutovat, o jejich vhodnosti, didaktickém uchopení a tak dále. To, že ti studenti vlastně už jsou téměř byli připraveni na tu didaktickou úlohu učitelskou, tak bylo hodně přínosné, protože i nám vlastně ukázali to, kolik toho umějí vlastně, jak erudovaní vlastně vstupují do té pedagogické praxe. A myslím si, že i pro kolegy z knihovny Jiřího Mehena to bylo hodně takové zajímavé, příjemné setkání, protože to byli vlastně, dá se říci, téměř vrstevníci a hodně si toho vzájemně dokázali v rámci těch 2,5 hodin předat. Takže ten seminář opravdu proběhl si myslím velmi dobře. Součástí byla také ukázka zdrojů, které mají knihovny, všechny možné pobočky brněnské knihovny k dispozici. Kolegové přinesli některé zdroje i z poboček, kde oni pracují, protože Roman i Míša pracují každý na jiné pobočce knihovny Jiřího Mehena, takže diskutovali jsme také o vhodnosti zdrojů pro děti. Myslím si, že i tohle bylo přínosem pro studenty, protože zjistili, že knihovny v tom svém fondu běžně mají zajímavou popularizační literaturu, která je dobře využitelná právě pro výuku občanky ve chvíli, kdy ten učitel se chce věnovat právě těm mediálním tématům. Po tom semináři samozřejmě bylo zase dobré ho nějak vyhodnotit, jednak o to stál vyučující z pedagogické fakulty. I mě samotnou zajímalo, jak studenti vnímali celou tu aktivitu a samozřejmě jsem o ní uvažovala jako o pilotáži něčeho, co by se mohlo dále rozvíjet, pokud to dopadne všechno dobře. Takže studenti dostali takový krátký dotazník, který obsahoval uzavřené a otevřené otázky a ty odpovědi, které vlastně jsem získala od nich, tak byly velmi potěšující. Mezi těmi otázkami byly například takové, zda podle studentů patří do společného základu jejich vzdělávání na pedagogické fakultě právě téma spolupráce učitele a knihovníka. Jenom pro vysvětlení, předměty společného základu, to jsou předměty na pedagogické fakultě, kam patří obecná pedagogika, psychologie, taky práce s technologiemi. Zkrátka jsou to ty předměty, které
mají všichni studenti společné a je to něco, co je vlastně, co přesahuje tu jejich oborovou didaktiku. Takže tam získávají takové ty učitelské kompetence. A proto mě zajímalo, do jaké části toho kurikula na té fakultě by se třeba taková aktivita spolupráce knihoven a škol dala zařadit. Určitě mě zajímalo také to, jestli uvažují sami studenti o tom, že by oni jako budoucí učitelé do té své výuky zařadili také nějakou aktivitu v prostředí knihovny. Studenti odpovídali, že ano, a potom v těch otázkách ještě otevřených k tomu měli nějaká doplňující tvrzení. Přínos toho semináře viděli především v tom, že si vyzkoušeli nějaká praktická cvičení v pro ně netradičním prostředí a dozvěděli se mnoho nového o informačních zdrojích, se kterými je třeba neseznamoval jejich vyučující právě didaktik na tom akademickém poli. No a bylo to pro ně inspirativní, protože to, co připravili učící knihovníci, tak opravdu byly takové moderní hry, dokonce tam zapojovali i mobilní telefony, takže byly tam takové hodně interaktivní prvky. Vidíte, že také odpovídali na otázku, pokud by v knihovně jako učitelé budoucí vedli výuku, tak jak by podle nich mohl být zapojen učící knihovník. Studenti mi odpovídali, že by rádi učili společně, pokud by takovou příležitost měli, že by jim vyhovovala takzvaná tandemová výuka, a nebo by vlastně toho knihovníka zapojovali, no, spolupracovali s ním v konkrétních částech toho vzdělávacího programu, tak jak by se na tom domluvili předem. Takže zase je otázkou, když bychom měli příležitost debatovat tady o těch otázkách třeba s vámi, se zkušenými učícími knihovníky, jakou reflexi vy byste jim třeba dali, protože je možné, že oni vstupují do toho profesního prostoru trošku s nějakými ideály, ale určitě je dobré, když mají touhu nějakým způsobem takhle přemýšlet, a dávám docela tomu velkou šanci, že by ten postoj vlastně i těch etablovaných starších učitelů třeba díky práci tady těch mladých kolegů mohl být změněn ve chvíli, kdy je takový jako rigidní a není úplně přizpůsobivý. Samozřejmě zajímalo mě i to, jak vnímal celou tu aktivitu pan kolega z pedagogické fakulty. Vnímali jako přínosnou, smysluplnou, a domluvili jsme se, že tady ty aktivity budou už součástí vlastně každoročního didaktického semináře, který se svými studenty vede. On má dvě takové velké skupiny, ona se nám nakonec podařila pouze výuka té jedné skupiny, takže vlastně ten dopad by v budoucnu mohl být vlastně na daleko větší skupinu těch studentů, kteří budou učiteli občanské výchovy. Kolegové z knihovny Jiřího Mahena si aktivitu taky pochvalovali a sdělili, že tady je žádoucí něco takového dělat, a vnímali to jako velmi dobrou příležitost opravdu otevřít dveře z knihovny směrem do toho akademického prostředí, kde ti učitelé budoucí jsou vlastně velmi blízko knihovně, protože opravdu na území Brna těch poboček je hodně a jsou blízko vlastně studentům. Takže celá ta aktivita z mé strany byla taky hodnocena velmi dobře a smysluplně, a co se týká nějakého budoucího počínání, tak určitě bych ráda s kolegy pokračovala v tom, že bychom třeba oslovili nějaká další pracoviště na pedagogické fakultě, tak abychom zapojili třeba i učitele, budoucí učitele primárního vzdělávání, to znamená ty prvostupňové, anebo třeba ty budoucí učitele, kteří se zase zaměřují na témata, s nimiž je možné v knihovně počítat, a to jsou samozřejmě především takové předměty, takové didaktiky, jako je český jazyk, literatura nebo třeba dějepis, ale právě i takové oblasti, kde se nepředpokládá, že by ta knihovna mohla být prostorem vhodným pro společné aktivity, a to jsou třeba předměty na úrovni přírodovědných anebo nějakých výchov, ale o tom si myslím, že kdo tady sedí, tak si dovede představit, které ty oblasti toho vzdělávání by to byly. No a určitě se nabízí taky nějaký společný předmět, kde by se všechno propojovalo, a ten předmět by vlastně opravdu byl zařazen do toho kurikula pedagogické fakulty, a dokážu si představit, že by se na něm podíleli i studenti našeho pracoviště, a ta synergie učící knihovník, učitel, budoucí
v závorce, tak ta by vznikala vlastně už v průběhu studia obou těchto skupin aktérů. Takže tolik za mě, taková inspirace pro vás, tak pokud máte někde poblíž ve svých městech nějaké odborné, vyšší odborné školy nebo nějaká taková pracoviště, kde si myslíte, že byste mohli vstupovat do toho jejich vzdělávacího prostoru, tak se toho určitě nebojte. Je potřeba chytit vždycky tu příležitost, zapače si a oslovit pár lidí. A myslím si, že když je ta rozumná nabídka, tak nikdo ji neodmítne. A pak už je to jenom teda o té aktivitě nějaké a vnitřnímu puzení, že to má smysl a že do toho člověk chce jít. Takže tolik inspirace z křižovatky. Děkuju za pozornost. Děkuji Pavlíně Mazáčové. A doufejme, že mladí budoucí pedagogové si to budou pamatovat, že byli v knihovně a že se jim to líbilo, že na to nezapomenou, protože jako bez nich asi fungovat knihovny také nemohou a nechtějí. Jestli budete mít nějaké otázky ke kolegyni Mazáčové, tak na konci úplně našeho druhého bloku. A teď dovolte, abych přivítala další dvě řečnice, které přicházejí s tématem nadaných dětí a vzdělávání nadaných dětí. Přicházejí z Badatelské akademie DATEL a je to Dana Hátková a Olga Himmelsbergová. Představí tedy vzdělávací program, který může být také partnerstvím pro knihovny. Dobrý den, zdravíme vás. Jelikož máte hodně nasezeno, tak já si troufnu vás vyzvat k malé aktivitě. A nelíbí se mi, že jsem uvedena jako řečník, to mi přijde jako strašlivý pro posluchače, tak jsem se toho trošku lekla. Rádi bychom vám v 20-minutovém formátu řekli, co jsme zač, a pak o vás něco budeme chtít. Tak upozorňuji předem. Tak ta první výzva je, prosím, představte si na první dobrou nadané dítě. Klidně si třeba zavřete oči, jestli vám to pomůže. Jeden náš kamarád fyzioterapeut říká, zavřete rolety, pozornost dejte dovnitř. Když máte otevřený ty oči, tak koukáte ven, pozornost jde ven. Zkuste si představit ve vaší představě, jak vy si představujete nadané dítě. Zkuste si ho představit jako fotku nebo jako 3D postavu, jaké má pohlaví, jak je veliký, jak je starý, jaké má oblečení, nebo jak je hopsavá, nebo jestli stojí, nebo v jaké situaci. Udělejte si takový jako obrázek. Tak. Teď si k tomu dejte prosím jedno popisné slovo, charakteristiku nějakou, kterou byste řekli na první dobrou, co vás k tomu napadne. A jestli vás můžu poprosit, tak to řekněte. Zvedněte ruku nebo to plácněte takhle do auditoria, prosím. Pardon? Tichá. Tichá, děkuju. Přemýšlivé. Svižné. Klidné. Bystré, děkuju. Svědomité. Skromné. Zvídavý, skromný bylo předtím, já to říkám na mikrofon, aby to bylo i na záznamu. Zvláštní. Cílevědomí, nepřizpůsobivé. Citlivé. Divoké. Jakoby se nudí. Osamělé. Z pohledu ostatních divné. Super. A víte, co teďko řeknu? Všichni máme pravdu. Jo? Děkuju. Tak tohle spektrum dětí zahrnuje tahle nálepka. Někdo na to má papír. Od pedagogické psychologické poradny má jich papír na to velmi málo.
protože pedagogicko-psychologické poradny mají v lepším případě termíny půl roku a většinou jsou tam děti se specifickými poruchami učení a tak dál. A to bych už navázala na paní doktorku Zapletalovou, která tady už asi není. A moc jí děkuju za to, co říkala mimo jiné o nadaných dětech a zároveň o těch kombinacích. Já jsem strašně ráda, že to takhle vnímáte a že nemusím bořit mýty o tom, jak vypadá nadané dítě, které obvykle ještě v populaci vládnou, že to je ten úžasný tvor, který je sociálně zdatný, nesmírně inteligentní a tak dál. Ale ta představa, si myslím, z toho, co my známe, je asi podobná a ta zkušenost taky. Tak takovýmhle dětem se snažíme věnovat a rádi bychom vám představili projekt Badatelské akademie Datel. K dnešku už hrdě říkáme, že akreditovaný ministerstvem školství, který vznikl někdy v počátcích, já nevím, kde jsme to začali dávat dohromady, 2016, 17 třeba, 2018 vznikl první projekt, to ví, no, pilotní projekt a dnes už fungujeme oficiálně od roku 2019 s tou covidovou hrůzou a tak dál. Fungujeme pod hlavičkou Dítě badatel nezisková společnost a podtitul Vzdělávání v době školy mimo školu. Já zkusím prolítnout tuhletu prezentaci v 10 minutách. Když vám něco nebude dávat smysl, tak mě prosím zastavte, abych se dostala k tomu, jakým způsobem vidíme propojení s knihovnami. Badatelská akademie Datel v jedné větě je tenhle pokus, vzdělávací projekt pro děti prvního stupně, a to pro děti, které jsou nadané, přemýšlivé, vnímavé, to všechno jste říkali, a snahou je motivovat k tomu, aby své nadání nezahodili, aby nerezignovali, aby nestagnovali, aby nešli do opozice, do revolty, ale aby jim to dávalo smysl. Děkuju. Další slide, prosím, Olí. Výchozí myšlenka projektu je, že děti nejenom nadané, ale u nich násobně potřebují vysvětlovat, proč co dělají a mají velmi rády, aby jim to dávalo smysl. A my se zaměřujeme právě na děti, které milují myslet a ne vždycky jim to přináší štěstí a radost a pochopení ostatních. A proto tam je tolik dodatků. Vnímavý, nadaný, hloubavý, zvídavý, bádavý, mimo jiné, teda mimořádně intelektově nadaný, pokud je na to papír v rámci té bratru 3% toho 3% vyjádření počtem. Tak, aby jim to dávalo smysl, aby jejich touha po hledání nových pravd velkými slovy řečeno neopadalo, ale hlavně, aby jim to něco přinášelo. Protože otázka je, jestli když děti tolik podporujeme v tom, aby byly chytré, aby byly vzdělané, aby byly intelektuálně zaměřené, akademické, já nevím co všechno, tak co jim to vlastně přináší, když ty děti s tím neumějí zacházet a když to vzdělání, když to řeknu velmi jednoduše, jim není nic dobré, když jim to nepřináší jejich vlastní spokojenost než kvůli štěstí a není-li to přínosné i pro ostatní, protože jenom ty děti, pokud jsou ukotvené v nějakém místě, které je osvícené pro ně sluncem a mají nějaké vztahy a nemusí jich být milion, ale aspoň nějaké, tak jsou šťastné. Takže my se snažíme cílit na to, aby to bylo přínosné nejenom pro ně, ale i pro ostatní. A teďko se snažím vysvětlit krátce jak. Mimo školu, ale v době školní výuky, protože ta děcka jsou na svém intelektuálním maximu většinou dopoledne nebo aspoň při začátku nějaké práce a ne udendané odpoledne, kdy jim nabízíme různé doplňkové kroužky. Naše představa je 2 až 4 týdny ročně, přičemž každý rok pořádáme 12 týdnů s různými tématy, k tomu dojdem později. A snažíme se vycházet s těmi programy i ven do veřejnosti jako sdílené projekty. Hlavní cíl je povzbudit ty děti, motivovat, pracovat na sobě a velmi ambiciozní plán je směřovat k sebepoznání, sebepřijetí a empatii, což neznamená, že se nám to úplně daří, ale ten směr je jasný. A podtrhla bych 3x v souladu s tělem, což je zejména Olinčina doména, opouštět hlavu a dostávat poznání
do celého těla. 16-hlavé skupiny dětí z různých tříd, v tuto chvíli různých škol, a máme psáno Ústecka, ale dnes už jsou u nás i děti z celé republiky. Badatlíci jsou nováčci, kteří jsou u nás poprvé, poté co opouští první týden, už jsou z nich badatlové a nepmazáci. Věk 7 až 12 let, první až páté ročníky, základ je, aby děti uměly číst. Nemusí mít od PPPčka na to papír, doporučení děláme v současnosti, zejména v součinnosti ředitel zapojené školy, pokud je to systémová spolupráce se školou, třídní učitel, rodiče, dítě, vždycky rozhoduje, aby to děcko, aby ten daný badatlík chtěl někam jít. V součinnosti, pardon, ještě se můžu zpátky, SPCčka, pedagogicko-psychologické poradny, i samostatní rodiče a učitelé se nám ozývají. Pracujeme od pondělí do pátku, od 8 do večera, ten hlavní program začíná 8.30, končí do 15 a pak je dále nabídka další, a to bych se strašně rozkecala. Programově je tohle taková struktura, v pondělí dáme dohromady partu, práce s osobností a s celou skupinou, neboť ten projekt má tu sílu, že ta děcka, která vám připadají někdy a sami sobě hlavně divná, se potkávají dohromady. Je to podobné, jako mluvila Janička Linhartová o těch autistech. Máme mezi dětmi několik Aspergerů. Úterý odborný den, středa exkurze, čtvrtek expedice, pátek shrnutí, s tím, že pondělí a pátek jsou vždycky stejné typově, úterý, středa, čtvrtek se různě mixují. Jde o to, abychom dětem zprostředkovali zejména prožitek, přitom se stále cílí na rozvoj jejich myšlení, tak aby bylo prakticky použitelné, pořád se kladou otázky, a zase, kdybych mluvila o tom, jaké metody používáme pro rozvoj myšlení, tak bych se moc rozšířila, ale jde zároveň o prožitek a o zkušenost, to znamená, že třeba ten outdoorový program s příslušným odborníkem je nekompromisně za jakéhokoliv počasí, máme k tomu i příslušné vybavení a děti capou v terénu a s geologem sbírají vzorky, hrabou se v zemi, hledají červy a tak dál. S tím, že právě jako odborné lektory si přizýváme odborníky z praxe, kteří velmi často vůbec nemají s dětmi zkušenost. Je to velmi syrové a zároveň velmi krásné. Zároveň nemůžu nezmínit i to, že jsme třeba dojali chlapy, děti, s analytickou, ústav analytické chemie a anorganické chemie v Ústí, kde říkali, že tam takovýhle zájem neměli, že netušili, že se 7-8letými caparty budou rozebírat jadernou energetiku a bavit se o tokamaku. A byli opravdu jako upřímně dojatí tím, když jsme odcházeli, že takovýhle zájem nevidí ani od chemiků z UJEPu, kteří jim tam chodí. A jsou to lidi, kteří neumějí vlastně pracovat s dětmi, ale ty děti to zase z druhé strany hodnotili neuvěřitelně pozitivně proto, že viděli, že ta chemie nejsou jenom takové pokusy, že se z toho čoudí a tak dál, ale že to je opravdu něco, že to je pán, který je technolog, který něco vyvinul, že to někde působí v praxi. Začne jim to dávat smysl. Máme 10 minut. Pošli to dál, je výstup z Badatelské akademie v pátek. Je to výzva dětem, něco se tady naučil, něco si zjistil o sobě, o světě, o druhých, zkus to poslat dál, a snažíme se různě formulovat ty jejich výzvy, které jsou schopné ty děti předat. Spolupracujeme se školami, pošuň to dál, prosím. V rámci odpolední, v rámci práce s jednotlivými třídami, odkud pocházejí naši badatlové a badatlíci, snažíme se konzultovat jak s řediteli, tak s třídními učiteli těch dětí a nabízet i odborníky, které se velmi drze zveme z různých oborů a cílíme na špičky. Když už je dostaneme do badatla, tak prosíme, aby zůstali třeba do odpoledne a udělali nějakou přednášku či workshop pro dospěláky. Pojedeme dál, prosím. Vždycky je tam na tom programu lektor průvodce, minimálně dva, míváme psychologa, o odborných lektorech už jsem mluvila,
a o práci s kmenovými třídami rovněž. Jedem dál. Kmenové zázemí toho času máme v Litoměřicích, ale už hrdě říkáme, že první badatelské hnízdo, které se replikuje, je u Jany Linhartové v Severočeské vědecké knihovně v Ústí nad Labem, kde děláme vlastně první nové badatelské hnízdo, kromě toho zázemí. A je to právě v knihovně. A ty další sdílené prostory využíváme v rámci různých institucí a škol. Nicméně toužíme potom sedět někde jinde než ve školách. Právě proto, aby ty děti neměly ten pocit, že jsou ve škole, anebo aby ta daná škola nebyla nějakým způsobem spjatá s badatlem. Asi jedeme dál. Legislativně jsme v souladu s legislativou České republiky, protože školy jsou povinné pracovat s nadanými žáky, takže je to v souladu s RVPčkem. Zase k tomu právní rozklad samozřejmě můžeme poskytnout a materiálně a finančně jsme zajištěni zejména nadací RSJ plus podporujícími rodiči a rodičovskými příspěvky. Teďko přejedeme velmi rychle, Olí, jenom odborné zázemí, to si pak můžete přečíst v té prezentaci případně. Asi ještě dál. A tohle mi přijde zajímavé pro vás. Tohle například je ortoped, který učí děti pracovat s odborným instrumentáriem za bratru asi 1 000 000 korun. Jak se učí mladí ortopedi? Po anatomické průpravě, samozřejmě po krátké přednášce, děti zkouší, jak to vypadá v praxi a pan ortoped byl velmi nesmlouvavý, co se týče přísnosti a přesnosti. Prosím dál. Sociální dovednosti, sebepoznání, ilustrativní fotka z toho, jak se pracuje. Já bych chtěla dojít tohle, například práce s mikrobioložkou, sebrali, kdybyste se nemohli přečíst, tak jsou to různě setřené podpaždí a zábradlí a nosy a tak dál. Děti okamžitě podle obrázku vymodelovaly i E. coli a tak dál. Jedeme dál, prosím. Kognitivní myšlení, metoda Feuerstein, někdo pracuje na stromě, někdo pod stromem, někdo potřebuje sterilní tiché prostředí u stolu. Jedeme dál. Výstup do 3D prostoru. Práce s tělem. Úplně zásadní věc. Možná ještě tady chybilo v tom výčtu o těch nadaných dětech, že velmi často jsou nešikovné nebo pohrdají tělem, protože si myslí, že intelekt je to zásadní a jediné, co budou pěstit. A ta tělíčka je velmi často neposlouchají. Tohle je letní týden, kdy jsme byli s úžasným astronomem. Takhle můžou vypadat Tomovy parky za pár korun s pomocí traktoristy. Tamhle dva chlapy řeší nějaký intelektuální problém nad FIE. Učíme se usínat a hledáme metody, jakým způsobem ovlivnit myšlení, aby šlo pouze jedním směrem a posléze, aby jsme se uvolnili, takže můžeme i usnout. Tohle jsou příklady témat, se kterými pracujeme, přičemž jako průvodkyně tím týdnem jsme většinou v pozici, že nevíme nic, děti mnohem víc a odborný lektor hodně. A jsme na to zvyklé, jsme s tím v pohodě už. Ale co bychom hlavně chtěli říct, máme za sebou už ten první pilotní program s knihovnou, který byl úžasný a který vlastně naplňuje to, co tady před řečníci naši říkali, včetně paní doktorky Mazáčové, kdy s knihovníky jsme už dali dohromady jeden přímo program, který byl knihovnická detektivka a jazykobraní přímo v prostorách knihovny, Severočeské vědecké knihovny v Ústí a který byl úžasný. A budeme ho opakovat. Teď v tuhle chvíli pracujeme na finalizaci projektu Geometrie v architektuře a nebo bez pevných základů se neobejdeme. Vždycky se snažíme ten akademický potenciál propojit s něčím, co je nějak hodnotově pro děti ukotvené, s nějakým jako osobnostním přínosem pro ně a to téma vytěžit ze všech možných stran. A ty další fotky, jestli se nepletu, už jsou přímo z knihovny, kdy děti opravdu jeli a co by detektivové zkoumali to, co jsme ve spolupráci s knihovníky udělali, připravili. Nadšení bylo veliké a mně se tam třeba strašně líbí, ještě si můžu poprosit o lítu další, takhle vypadá přestávka pro ty děti.
Takže šli se tam zahrát spolu šachy, někdo, tohle teda u nás v badatelském klubu, ta fotka s tím klavírem. Jiní o přestávce zase dávají dohromady nějaké obvody a co je na tom nejmilejší, že v nějaké chvíli si prostě přestanou připadat divní, protože jsou do něčeho zarytí, protože čtou knížky, protože třeba neumějí hrát fotbal a je jim tam fajn. Badatlovské filozofování na různých úrovních a v různých místech s tím, že závěrem přichází od nás rodičům a učitelům program týdne, výstup z týdne, který je souhrný a dojdeme tam leckdy k nějakým zajímavým postřehům, jak se dá se světem zacházet. Zároveň individuální zpráva o zapojení žáka a zároveň i různé odkazy a lekce, které můžou použít učitelé ve svých školách. A to, co bychom vám rádi řekli vzhledem k vašim jako knihovnám, tak vám vlastně chceme dát takovou výzvu, jestli se do toho nechcete zapojit obdobně jako Severočeská vědecká knihovna, protože máme spoustu požadavků z různých částí republiky, aby obdobná badatlovská hnízda vznikala i u nich, anebo aby oni mohli dovážet děti k nám, což samozřejmě z druhého konce republiky úplně nejde a kapacita na to není. Nicméně teď po zkušenosti s Janičkou Lenhartovou v Ústí to vypadá, že by to vlastně mohlo být moc fajn. A tak jsme vymysleli výzvu Badatel pod křídly knihovny a vlastně to, co tady je v té prezentaci shrnuto, už tady zaznělo v podobě toho, co kdo říkal o tom, co umíte, co děláte, jaké máte možnosti. A spojit tu myšlenku toho, že by se u vás ve vaší instituci mohli scházet vždy jednou za čas, ať už to bude jeden, dva týdny v roce, anebo jich bude mnohem víc. Děti, které myslím jsou jako velkou nadějí naší republiky a konec konců celého světa, tak abychom je podpořili v tom, aby z nich byli nejenom chytří, ale i hodní lidé, kteří jsou prospěšní sobě i ostatním. Tak možná bychom to mohli dát dohromady. Takže kdybyste někdo z vás měl ve svém místě chuť se do toho pustit, tak máme v tuhle chvíli připraven akreditovaný program na další vzdělávání pedagogických a knihovnických pracovníků. A tak jako předtím zněla ta výzva u těch autistických center, tak stejně tak my vám nabízíme spolupráci z naší strany a budeme moc rádi a budeme se toho moc vážit, když se ozvete a badatelské hnízdo uděláte třeba zrovna u vás. Zároveň bychom velmi rádi spolupracovali s akademickými pracovišti, jako jsou univerzity, což v tuhle chvíli už v rámci UJEPu v Ústí máme rozjeto a chodí k nám na praxi studenti se speciální pedagogiky, takže je to zase další získávání odborných lektorů pro tenhle projekt. A ty už dojíždíš pomalu prezentaci, kde je napsáno to důležité, co si myslíme, že může nabídnout knihovna z vaší strany, přičemž ty lidi jsou tam opravdu nejdůležitější věc. A napojení na školská pracoviště, vaše dlouholeté zkušenosti, prostory, mohlo by to sedět dohromady. Zároveň pořádáme i projektové dny pro jednotlivé třídy, pro celé třídy, nejenom pro badatlíky, protože se právě snažíme propojovat se školami v celém tom kontextu těch tříd, ve kterých děti fungují celoročně. A jsme na konci. Fajn, tak jo. A možná jsme i v čase? Už dávno ne. Tak v tom případě děkujeme moc za pozornost a pokud budete mít chuť, tak se ozvěte. Tak já děkuji moc, to je velká výzva pro knihovny a knihovníky, takže děkuji jednak za váš příspěvek a také za to, že jste nás ponoukli ke spolupráci. Já si myslím, že v rámci Ústeckého kraje
určitě jako cestu ke společné práci najdeme. Takže to se spolu potom ještě pobavíme. Já bych vás chtěla, kolegyně, kolegové, vyzvat, jestli máte teď nějaké otázky k těm předchozím třem přednáškám, tak abyste se teďko zeptali, protože nás za chvilku čeká úplně poslední věc, jestli se něco chcete zeptat k badatelským dílnám nebo dalším tématům. Tak tamhle je dotaz. Já vám posílám mikrofon. Dobrý den, Medalová z knihovny České Budějovice. A já teda nevím, jestli jsem jenom špatně neposlouchala, nebo jestli mi to nějak uniklo. Ten týden koncipovaný, ten se odehrává jako během nějakých prázdnin, nebo je to prostě v rámci jako školní výuky? Díky moc. Tak já děkuji. Ještě nějaký další dotaz? Tak jestli nemáme, tak já děkuji moc i za dotaz. A kruh a den se nám uzavře. Já tady vítám u řečnického pultíku kolegyni Martinu Košanovou, tiskovou mluvčí Národní knihovny, také nemusím představovat. A Martinu doplní ještě do tady tandemu muž, kterého naopak asi neznáte, a to je Ondřej Čejka, kterého teda tady teď vidím, nevidím? Ne. Tak je na cestě, už v budově možná. Nicméně já dám teď Martině slovo a uvidíme, jestli u toho zůstane, nebo jestli Ondřej Čejka za námi dorazí. Nicméně se budeme bavit o, nebo Ondřej by mluvil pravděpodobně o své společnosti neziskové, která se zabývá IT, ale z hlediska rekvalifikace žen a také z hlediska vlastně takového postrčení žen do důležitých funkcí v IT technologiích na trhu práce. To jako je hodně zajímavá firma, zajímavé téma a já předám teda slovo Martině. Děkuju, dobré odpoledne. Já to hned řeknu, nebudu si vymýšlet, prostě Ondřej si spletl fakultu a jak četl tu pozvánku, tak viděl RAUT, Přírodovědecká fakulta, takže běžel na ní, nicméně už je na cestě. Přiběhne, doufám, prostě každou minutou. Nicméně v této prezentaci já jsem skutečně jen předskokanem, abych vám tu jeho následnou nabídku ukotvila nebo dala vám jako nějaký důvod a návod, jak s ní pracovat, nebo případně ten vzdělávací systém, který Ondřej bude nabízet, jak ho uchopit a v podstatě okamžitě ho implementovat do knihoven, protože oni ten systém učení na podporu žen a dětí
aby chtějí prostě trošku změnit procento, chtějí trochu změnit stereotypizaci pohledu na počet žen v IT obecně. A mají to zajímavě připravený, proto jsme se dali tímhle způsobem dohromady a já doufám, že přijde a že vám to představí sám. Nicméně, asi všichni víme, že vzdělávání už dneska není limitované jenom nějakou školní docházkou, ale stává se každodenní a pro každého z nás celoživotní nezbytností, protože žijeme v době, kdy je třeba zpracovávat, přijímat, vyhodnocovat velké množství stále přicházejících informací. A to nemusím vůbec říkat vám, protože teď jsem vlastně popsala každodenní práci knihovníka. Vy jste ti, kteří nakládáte s informací a kteří umíte zpracovat a umíte ji distribuovat dál. Jenomže i my potřebujeme být konkurenceschopní na trhu práce. Hurá! Je tady. Tak, to je Ondřej Čejka, kterému předám slovo hned, jak tady splním roli předskokana. Dobrý den. A knihovny teda představují zvlášť u nás v České republice jedinečnou a komplexní infrastrukturu neformálního celoživotního vzdělávání. Takže vlastně už je jenom na takových, jako jsou Čekýtas, jak nás mohou využít. Tady jenom taková velmi známá věta, kdy ministerstvo školství deklaruje ve svých hlavních směrech vzdělávací politiky České republiky do roku 2030, tak vyloženě je tam implementována věta, že klíčová a zcela přirozená role připadá knihovnám v rozvoji čtenářské, informační, mediální a digitální gramotnosti. Tak to je něco, o čehož se můžeme opírat. Tady jenom krátký výtah koncepce rozvoje knihoven do roku 2027. Já myslím, že s ní jste všichni seznámeni, nebo s ní nějakým způsobem pracujete, nebo už se o ní opíráte. Nicméně jenom shrnu zase to, co je podstatné pro to, co chceme představovat dnes. Schopnost práce s informacemi a digitálními technologiemi je nezbytnou podmínkou pro udržení vzdělanostní úrovně jedince. Tyto kompetence je třeba neustále rozvíjet pro řešení problémů a výzev společnosti v kontextu evropských a globálních trendů, a to prostřednictvím široké škály technik, informačních nástrojů a primárních zdrojů. Vize moderního vzdělávání vychází z principu celoživotního učení a směřuje k vybudování otevřeného prostředí, které umožňuje každému jedinci bez rozdílu a bez překážek vzdělávat se celý život. Ty zásadní strategické cíle, které jsou obsažené v koncepci rozvoje knihoven, já jenom připomenu úplně ve zkratce. V knihovnách je třeba poskytovat kvalitní vzdělávací akce pro své cílové skupiny, včetně uživatelů se specifickými potřebami. Další, na úrovni meziresortní spolupráce MŠMT a Ministerstva kultury vytvořit potřebné podmínky pro efektivní spolupráci knihoven se školami všech stupňů i dalšími vzdělávacími institucemi a orgány státní správy. Zase berte to tak, že je to dokument, o který vy se můžete opřít, až budete argumentovat, proč si k sobě do knihovny berete Čekýtas na vzdělávací akce. Systematicky spolupracovat s relevantními školami v obsluhovaných lokalitách, v knihovnách zřídit pracovní pozice specialistů na vzdělávání, státem a kraji podporovat roli knihoven jako vzdělávacích institucí a systémově zajišťovat jejich realizaci, zajišťovat více zdrojové financování vzdělávací funkce knihoven, využívání vzdělávací nabídky a informačních zdrojů knihoven všech typů paměťových institucí explicitně zakotvit jako funkční obsahovou součást výuky napříč vzdělávacími oblastmi a obory v kurikulárních dokumentech mateřských, základních, středních a vyšších odborných škol a školských zařízení. Rozvíjet kritickou práci s vědeckými informacemi ve studijních programech, a to zejména prostřednictvím dostupných informací o výsledcích celosvětové vědy. Pořizovat výsledky v podobě klíčových elektronických informačních zdrojů, citačních databází a bibliometrických nástrojů centralizovaně.
Současně tvoří knihovny zásadní součást při zajišťování kvality souvisejících činností vysokých škol, ale i samotné vzdělávací činnosti při zvyšující se poptávce a nárocích na distanční formy výuky. Pardon. Poslední, spolupracovat s komerčním sektorem, podporovat otevřená řešení, transfer technologií a inovace v návaznosti například na národní strategii umělé inteligence. A v neposlední řadě vybudovat efektivní systém vzdělávání knihovníků, včetně managementu knihoven. Tak a jak už jsem řekla, zpracovávat, uchovávat a zpřístupňovat informace jsou základní funkce knihoven a současné knihovny, kromě přístupu k různým zdrojům informací, nabízejí mnohem víc. Dneska už jsou to místa, doufám, že ano, ve většině z případů, jsou to místa osobních setkání, kulturních zážitků, vědeckých výzkumů. Víte sami dobře, zvlášť z menších knihoven, že suplujete na malém městě mnoho rolí naraz. Není to už dnes jenom o půjčování knih. Knihovny nabízejí možnost neformálního vzdělávání. Seznamují širokou veřejnost s novými technologiemi, nabízejí širokou škálu akcí vzdělávacího charakteru. Dnes od cestopisných přednášek, genealogie, přes informační gramotnost, setkání s literaturou, aktuální společenská témata, mnohdy až po kurzy šití, storytellingu, čtení, tvůrčího psaní nebo modelování a 3D tisk. Tady Jana nám odešla, ale Ústí nad Labem je zářným příkladem toho, že tam půjčují v podstatě od Black & Deckeru, od vrtačky až po pilu na stromy. Takže i to dneska dělá knihovna. Knihovna je samozřejmě důležitým partnerem pro školy, proto jsme v téhle sekci, kterým připravují programy mnohdy na míru jejich školním vzdělávacím programům. Nejsou místem návštěvy a knihovna umí být i průvodcem světem informací. Taková známá věta, zeptejte se vyhledavače, když hledáte konkrétní informaci, ale zeptejte se knihovníků, když si nejste jisti, co vlastně hledáte. Takže ten lidský prvek nám tam snad zůstane navždy. Knihovny v nedávné minulosti sehrály nezastupitelnou roli v seznamování nejširší veřejnosti s tím, co je to internet, k čemu je dobrý a jak ho používat. Dnes knihovny nabízí veřejný bezpečný prostor pro to, aby si každý mohl vyzkoušet a učit se nepřeberné množství dalších technologií. Tady jsem si dovolila jenom obrázek ze Světáků, protože byly natáčeni u nás v Národní knihovně ve Všeobecné studovně, kde pan Nový říká, pánové, říkal jsem, že Wi-Fi bude k dispozici od 22. června 2006. Takhle nám to běží. Tak a já vám děkuji za pozornost a předám slovo Ondřejovi. I se mu tady pokusím najít jeho prezentaci. Tak, skvělý. Tak dobré odpoledne, děkuju za slovo a pardon za pozdní příjezd z Prahy. Je toho hodně. Zeptám se, jestli jste už 2 hodiny seděli nebo víc, jestli si musíte protáhnout. Možná vám to prospěje, ten doporučuju. A to děláme na našich kurzech. A pak teda musím začít ještě povinnýma otázkama. Samozřejmě, tento slide je sebe vysvětlující možná a mohl bych tady začít u jednoho slajdu. Otázka první povinná je, kdo znáte Czechitas, jestli se můžete přihlásit, ať vím, jaký je tady v sále povědomí, děkuju. Z těch, kdo znáte teda, kdo jste už něco u nás absolvovali, nějaký kurz. Super, děkuju. Tak a možná teďka znovu ještě všechny, ať jenom poznám publikum, kdo z vás řídí knihovnu, jestli to není tajný. Tak, super. Děkuju. Tak jinak teda mé jméno je Ondřej Čejka. A teďka už přes druhý rok, vlastně, nebo třetím rokem skoro už řídím Czechitas.
Pro ty, kdo nás neznáte, tak náš fokus je hlavně na digitální dovednosti a v posledních letech směrem spíš ke kvalitě a k rekvalifikaci našich studentek, převážně žen. A to proč ženy, to se dozvíte v prezentaci za chvilku. Další část, která tam bude navazovat, je to, jak bychom mohli spolupracovat. Jsou tu nějaké myšlenky, návrhy a kam to můžeme rozvinout. To bude na každém z vás, na každé knihovně zatím. A ta třetí věc, nebo možná první věc, která je i tady, se kterou vám všichni odejdete a budete ji šířit dál, je, že IT a dovednosti digitální nejsou už volba. Není to už možnost, ale je to dneska povinnost. Je to nutnost pro úspěch v tomhle světě. Pokud teda se nestane nějaká šílená apokalypsa nebo nějaké jiné zemětřesení, které nám otřese, že nebudeme už moc používat technologie vůbec. Tak jdeme na to. Začnu pár číslama a takovou jako vizí do budoucnosti, podívat se na to, co si myslí experti o tom, co se stane v následujících letech. Tady ty čísla se zpřesňují každý rok. První byly v roce 2018-19 a teďka po covidu samozřejmě se to trochu zpřísnilo. Jsou to názory expertů, například z World Economic Forum a tak dále. Vypadá to, nebo směřujeme k tomu, že se minimálně polovina povolání změní k nepoznání, protože buď to nahradíme opravdu stroji, které jsme byli zvyklí vidět už v továrnách jako roboty a automatizace, anebo pomocí softwaru, to znamená robotů a taky vlastně strojů a automatizace, která probíhá na počítačích. To jsou tady ty skla. Tak to je ta polovina první povolání, která nejspíš zanikne a ostatní povolání se minimálně podle těch odhadů z 40% změní. Jejich povaha, jejich náplň, nebo taky něco z té práce zanikne. A i proto je důležitý rozvíjet dovednosti, které budou vyžadované v budoucnosti práce. K tomu jsou předpoklady těchto pěti nejběžnějších zavolání budoucnosti, které budou vyhledávané, které budou prestižní, a k ním i dovednosti, které potom můžete i vy v knihovnách rozvíjet, jako jsou analytické myšlení, aktivní učení, řešení komplexních problémů, že ty počítač většinou nevyřeší sám, kritické myšlení a analýza třeba i textu a potom kreativita, která se dá taky naučit, originalita a nějaká iniciativa, akceschopnost vůbec. Podnikavost tam taky patří. Ten koronavirus, který tady byl teďka s náma 2 roky a všechny nás to odnutil, nebo téměř všechny odnutil, aspoň trošku ty digitální dovednosti svoje prohloubit nebo naučit se minimálně zapnout, vypnout, zapnout si internet a tak dále, i když možná ještě neúplně bezpečně. A to je jedno z těch témat, který my teďka hodně učíme a nosíme ho i na ministerstva, ať už školství, tak práce, tak MPO. Protože podobně jako teďka máme třeba BOZP, ve kterým se učíte chránit svoje zdraví a chránit zaměstnavatele, chránit pomůcky, stroje a tak dále, tak dneska každý, kdo pracuje s počítačem a má přístup k nějakým datům, tak vlastně vytváří nebezpečí jednak pro sebe, tak i pro tu firmu v tom, že může být napaden ten počítač tím, že ne úplně edukovaně zachází s tou technologií. Tak, to je malá odbočka od toho koronaviru, ale v podstatě to riziko vzrostlo tím, že začali všichni používat počítač. I třeba děti dostali na starost za doby koronaviru počítač od rodičů, který byl pracovní počítač a najednou na něm realizoval nějaké aktivity v rámci školy, ne možná úplně zabezpečené, takže to riziko opravdu vzrostlo nesmírně. Náš běžný život se teďka možná trošku vrací zpátky do normálu, ale nebudeme topit, že jo? Nebo uvidíme, jestli si pustíme internet nebo topení. Když půjdu zpátky k tomu, jestli jsme jako Česko připraveni na to, že přichází tady ty nové obory, nebo přichází změny v povoláních, tak možná tušíte, jak na tom jsme. A není to úplně pozitivní. My tady jsme z Czechitas už 8 let a vlastně od začátku řešíme to, že se zhoršuje situace na trhu práce a ve společnosti, že nám chybí vzdělaní IT odborníci. A už jsme do nějaké míry vyčerpali část té populace, hodně ze strany mužů, která by byla ochotná se učit nebo kvalifikovat, rekvalifikovat. Ale máme tady populaci, kterou jsme od toho trošku odrazovali, respektive jsme ji k tomu ani nemotivovali. Vznikl takový stereotyp, že to je povolání podobně, jako bylo dříve u doktorů nebo u právníků. I v jiných zemích, naprosto běžná praxe, když se nějaké povolání, nějaký obor stane prestižním, tak se do něho nahrneme nejdřív my, muži, prostě, že chceme uspět, chceme to prostě vyhrát, chceme to na plný čáře rozjet, že jo. A zároveň nemáme ten v úzovkách handicap péče o rodinu
v uvozovkách říkám, protože to samozřejmě dneska není už taky tak běžný, ale to, co pořád je běžný, je, že máme v Evropě nejdelší rodičovskou dovolenou a když prostě jdete na rodičovskou dovolenou, což tady asi většina taky přítomných možná byla nebo plánuje, tak se tím od té kariéry v současné době dost odřezáváme ty ženy vlastně od toho, aby mohly dál se posouvat v kariéře a uspět taky. A tím vzniká i ten pay gap, který ten máme jako velký téma, kterýmu se třeba moc nehlásíme, protože víme, že to není tak jednoduchý, ale jeden z těch důvodů, proč nám vzniká rozdíl mezi výší mest pro muže a pro ženy na stejný, třeba skoro pozici, ale vlastně když se vrací zpátky žena po rodičovské dovolené, která 4 roky tu práci nedělala, tak pokud tam někdo byl a pracoval, vyvíjel se, posunul se na seniornější úroveň, tak nemůže dostat stejnou odměnu. To je docela srozumitelný. Ale pokud jsou na možnosti nějak se rozvíjet dál a vrátit se na podobný úrovni, nebo se zapojit aspoň krátce do práce, tak proč ne? Je tady horko, že? Ano, ale jsou tady cedulky, že nesmíme otevírat. To přežijem. Tak. Takhle to teda vypadá u nás ve srovnání s Evropou ohledně kvalifikace žen a jejich používání internetu, minimálně nějaké dovednosti digitální. Tam nejsme na tom úplně tak nejhůř, ale v Česku v porovnání s Evropou máme jenom 10% žen zastoupených v odborných rolích v IT. A i proto motivujeme ženy, abychom to naše Česko posunuli směrem spíš k tomu průměru Evropy. Dřív to bylo 20%, teďka trochu kleslo na 18% a vzděláváme je. Teď jsme teda na akademický půdě, já jsem sám absolventem tady fakulty, ne pedagogický, ale filozofický, na Univerzitě Palackého. A už jsem studoval, to už je taky dávno, ale v rámci toho studia, co jsem měl, co jsem chtěl vlastně předat, je, že jsme neměli snad žádný předmět, který by byl zaměřen na IT. Používali jsme samozřejmě počítače ke všemu možnému, ale žádný ani B-čkový předmět k tomu, jak lépe používat technologie, neexistoval. Na vysokých školách dneska v Česku se to trošku zlepšuje a blížíme se k evropskému průměru, že máme teďka už přibližně 17% taky žen zastoupených ve studiích IT odborů, ale když jste viděli to číslo, že nám chybí tak strašně moc odborníků na trhu práce, tak to nemůžeme naplnit tím, že budeme jenom pořád produkovat stejné množství studentů. Nebo to trošku zvyšovat, což se třeba děje, ale je to 5% za 5 let, takže žádný velký pokrok. Proto my vlastně přicházíme s tím tématem, pojďme dát ženám šanci v IT, v tomto prestižním oboru, jednak protože nejsme to jenom my, kdo používají ty produkty, který IT vyvíjí, nebo developeři a tak dále, ale i ženy jsou aktivní uživateli, stejně jako vy používáte vaše systémy knihoven, tak je taky vyvíjí pravděpodobně převážně mužský tým, ale můžete mě opravit nebo doplnit. Nebo možná nevíte, ale průměr v České republice ve firmách je 10% zastoupení žen. Jo? Jsou tady výjimky, mají 15%, některý mají i 20%. To je ještě dobrý. Jo? Ve firmách obecně je průměr 7 až 10% napříč tím trhem. V bankách je to 15%, tam je IT odborníků trochu víc, protože samozřejmě je postavený biznis hodně na technologiích a musí zabezpečit ty data a vaše peníze, naše peníze. Tam, kde je ten kámen úrazu, je, že naše státní správa má jenom necelý 2% IT odborníků, takže tam velice pokulháváme. A i proto, aby jsme tady naši státní správu posunuli a náš stát vlastně nezaniknul, protože nebude o tom občana pečovat proaktivníma službama, automatizací a tím, že nebude vyžadovat velkou akci občana, ale bude přicházet s tím, že hele, zjistil jsem, že na matrice se zapsalo, že máte miminko, tak tady máte příspěvek. A ne, že prostě musím ještě jít na 4 úřady, abych dostal příspěvek. Ale to odbočuju ke státní správě a zpátky ke vzdělávání. A zapojení žen. Když zapojíme víc ženy, tak taky budeme na tom lépe ekonomicky. Podle Harvard Business Review a jejich průzkumu a vlastně projekce a matematických modelů ekonomických to vychází až na 19% vyšších výnosů z inovací díky diverzitě, díky většímu množství zapojení žen v Česku ve všech firmách, nejenom v IT. A taky potom 9% nárůst marže. A pro Česko jako takové, pro svou společnost, to znamená 8% víc HDP do roku 2030. Má to teda podmínku, že potřebujeme do toho roku zapojit přes 130 tisíc žen do pracovního procesu, to znamená trochu ubrat z té rodičovské dovolené, ale neznamená to na full time, znamená to třeba na 2 hodiny týdně průměrně. A nejenom teda v běžných nízkopříjmových pracích, ale i v kvalifikovaných, vysoce kvalifikovaných pracích, jako právě IT nebo jiná činnost. A teď teda už přecházím k tomu,
co shrnuje naši misi a proč to děláme, jsem nastínil. Už jsme skoro všude, díky covidu jsme i v zahraničí, protože naše studentky se nám teďka přihlašují odkudkoliv, kdekoliv žijí na planetě a mají nějakou časovou, příliš velkou časový rozdíl, tak se můžou zúčastnit našich online kurzů. A na čem to stavíme, jsou tři věci, tři témata, na kterých potom můžeme postavit naši spolupráci. První téma je vlastně populace, komunikace toho, že opravdu IT, digitální dovednosti, je téma pro všechny, že to není téma jenom pro nějakou vybranou skupinu lidí nebo skupinu občanů, je to pro kohokoliv, protože těch oborů a možností uplatnit se nebo uplatnit svoje znalosti podle toho, co vás bude bavit, ať už to je UX, to znamená nějaká kreativa, nějaký design, nebo je to testování, jestli ten software funguje správně, jak má, nebo je to právě třeba bezpečnost, jestli tam není nějaká skulinka, s kterou se může někdo dostat dovnitř do toho systému a ukrást tam data a potom vás napálí soudy na GDPR, že budete černý za chvilku. Tak těch věcí množství je obrovský, ať už to jsou potom data. Jo? Je potřeba vysvětlovat i dětem, i starším občanům, že IT a technologie nejsou náš nepřítel. Vlastně překonat ten strach z toho učit se. V této části taky vlastně komunikujeme, že to není věc, kterou se naučíte, podobně jako si dřív mysleli lidi, že prostě půjdou do školy, základní, střední a vysoký a potom budou do konce života hotový, ale že to je o tom celoživotním vzdělávání a opravdu potřebujeme ty znalosti obnovovat a doplňovat. Jednak protože ty technologie vyvíjíme tak strašně rychle dopředu, že nikdo teďka není schopný, aby vlastně věděl o všem, co se děje v IT, ani v tom jednom oboru. Snad někdo nebo z našich lektorů, expertních lidí, kteří pracují ve firmách, nám každý řekne, já sám prostě rád uvítám, když potom, když budeme pracovat na nějakým třeba kvalifikačním standardu, tak budeme tam aspoň 3 nebo 4 z různých firm, z různých třeba odvětví, abychom na to téma byli s více očima, více pohledama, protože to je tak strašně rychlý, ten vývoj těch technologií, že se nedá ani v jednom člověku pohltit to, co se děje třeba jenom v datech, nebo co se děje v té bezpečnosti. Následně teda potom vzděláváme. Vzdělávání taky můžeme realizovat s váma, ještě se k tomu dostaneme a pomáháme potom v tom posledním pilíři najít našim absolventkám uplatnění, buď to v našich partnerských firmách, anebo obecně na trhu práce. A celý to stavíme vlastně na komunitě, která je pod tím, a to jsou jednak naši partneři, naše spolupracující subjekty, případně i státní správa, s kterou teďka hodně dlouho už jednáme a pomáháme i teďka jeden velký projekt vlastně vypustit ven, taky v oblasti vzdělávání, ale v prekvalifikaci. A naši lektoři, koučové, mentoři a absolventky, kteří potom zase znovu jsou ambasadorkama toho tématu. A proč ty ženy? Jo, tak ještě tady mám shrnutí, že nám se dostaneme. Toto jsou čísla za naše poslední rok. Náš celkový mediální zásah byl 50 milionů lidí. To znamená článkama, populací, která byla spíš jako jenom komunikační jednostranná. Potom ty aktivity, které se lidi s náma bavili na konferencích nebo na různých veletrzích, případně na našich akcích, kde se seznamují s tématy IT. Bylo 15 tisíc, vzdělali jsme 11 tisíc unikátních, ale neunikátních, potom to kumulativně bylo 21 tisíc. A kariérní pomoc nebo propojení do firm jsme nabídli přes 450 ženám. Dotrekovaný máme uplatněný za loňský rok 340 žen a celkově za všechny ty roky, za 8 let Czechitas, teda k datu, myslím, že to je k červnu 2022, to letošku, tak to už je přes 60 tisíc skoro vlastně účastníků, unikátních lidí, kteří se s náma vzdělávali. Tak. Tohle vám potom bude posílat podle mě kolegyně v e-mailu, takže přeskočím ty příběhy, ale pro vaši inspiraci potom, že se opravdu dá rekvalifikovat se i při mateřské nebo z jakéhokoliv tématu si najít nějaké jiné téma v IT, ať už jsou data nebo tyto testování, cokoliv jiného. A proč ty ženy? Já mám ještě chvilku, jo? 3 minuty, myslím. Máme čas. Tak jo. Proč ty ženy? Ještě jednou. Protože často jsou maminky a nám tady v Česku chybí mezi těmi ženami nebo obecně ve společnosti vzory, ke kterým by se mohly upnout nebo si je vzít za inspiraci pro svou vlastní kariéru, pro svou cestu. Takže proto zaměřujeme na ty ženy i teďka víc, ještě v kontextu toho, že dřív jsme se věnovali hodně i dětem, ale nedá se vlastně tam dotrekovat žádný dopad, nedá se ani zajistit, že opravdu, když teďka něco naučíte to dítě, kterému je 10, takže to potom někdy využije, protože ta technologie, kterou naučíte, možná nebude už vůbec existovat za těch 10 let, kdy bude pracovat. Takže ty ženy proto, aby ty děti k tomu měly pozitivní vztah, protože když uvidí, že maminka taky se ve svých 35 letech, 40 letech nebo 50 letech
ještě něco naučila vlastně pro to, aby byla na tom trhu práce nebo vůbec sama se sebou spokojená, měla vyšší hodnotu na trhu práce, tak tím vytváříme ty modely a vzory pro to, aby jsme inspirovali další generace k tomu, toho tématu se nebát, tomu tématu být otevření. Mám příklady i z naší práce, kde máme kolegyni, která pracuje jako datová analytička, ale věnuje se tomu teprve třetí rok. Přitom její manžel je ajťák, programátor, který to dělá celý život a prostě furt pohrdá tím, že ona jako najednou se do toho IT cpe. Takže bojujeme i s těma komplementárníma skupinama, vlastně těma lidma kolem těch žen, kteří oplupují, či to jsou partneři, nebo to jsou rodiče starší, nebo to jsou bratři a tak dále. Komunikujeme na tyhle skupiny, ale hlavně vzděláváme a dáváme šanci do toho IT se dostat těm ženám pro tyhle ty příběhy, aby potom mohli inspirovat další generace. Zároveň ženy jsou hodně taky mezi učiteli zastoupené. Ve firmách máme hodně žen. Teď se nám děje, že často firma přijde, že potřebuje rekvalifikovat zaměstnance, protože nějakou část už třeba ty banky drušejí nějaké části, protože místo kontrolingu, které dělali manuálně, tak teďka tam budou dělat to všechno softwarem a bude tam místo 8 lidí potřeba jeden, takže těch 7 lidí, co s nima. No a než aby je jenom vyhodili na trh práce, tak vlastně radši řeknou, OK, už nás znají, ušetříme na tom znova si zaškolovat někoho nového zvenku, pojďme jim nabídnout, že je rekvalifikujeme a třeba jim nabídnout testování nebo práci s datama a můžou se zase rekvalifikovat. A zase to jsou ženy především právě, protože tu práci rutinní často v těch firmách zastávají ženy, že prostě následují nějaký proces a opakují tu věc dokola. Všechno, co se opakuje, tak se dneska postupně nahrazuje opravdu nějakým programem, nějakým robotem, nějakým systémem, který to automatizuje a ušetří tím náklady, ať nám to pomáhá taky k efektivitě. Takže potom třeba budeme mít fakt jenom jako v Belgii, nebo kde to mají těch 6 hodin pracovních doby, to by bylo super, že... Tak no a samozřejmě ten hlavní důvod taky je, že ženy jsou opravdu polovina nebo více než polovina celé společnosti. A když zanedbáme více než polovinu celé společnosti, nedáme jim tu šanci uspět tady v tom oboru, tak kam všichni půjdeme. Tak a teď už teda k tomu, jak můžeme spolupracovat. Je to podle těch pilířů opět. Mám tady něco trochu připraveného, ale nevím, kolik teda je času. Tak mi řekněte fakt, kolik je času, ať si to podle toho zkrátím. Už jsme přetekli. No to ne, to zase, já vás nechci umluvit, jo, protože já nechci vás umluvit. Ne, tak... Dobře. Takže už nás znáte. Kdokoliv chcete spolupracovat, tak se ozvěte. Máme na webu kontakt, na info, kolegové počítají s tím, že se nám případně ozvěte. Já možná, než abych tady proklikával ty všechny slajdy, co tam jsou, že ještě 5 nebo 6 slajdů právě k tomu populace vzdělávání kariéry, to bude mít v mailu, to dostanete potom, ale dám si teďka teda limit nějakých pár minut. Kolik je? 3 minuty. Jo. Tak moje vize o spolupráci s knihovnou v České republice je inspirovaná tím, co se povedlo v Americe, že se postupně ze všech knihoven stály podobně, jako tady vlastně zaznělo od Martiny, centra komunitního vzdělávání. To znamená, že kdokoliv z té populace může najít to, co hledá pro své vzdělávání v té knihovně nebo přes ní, se propojí na jinou knihovnu a buď to potom realizuje online, anebo pokud něco já umím a chci to přinést do té komunity, do té společnosti kolem mě, tak samozřejmě buď to nabídu online, ale mnohdy pro nás, pro všechny doučíme, víme, že je to mnohem lepší, když máme tu face to face, takže ta knihovna se může stát zázemím pro tu komunitu, aby tam třeba ajťák, který tam sedí v té vaší menší obci, přišel a řekl, hele, já umím dělat třeba HTML CSS, nebo já umím tohleto, a já to přijdu klidně naučit někoho, pojďme tady vypsat s váma kurz. Takhle vlastně fungovala úplně první myšlenka Czechitas a myslím si, že teďka je ten čas na to restartovat a vlastně to udělat znova. S tím, že vy můžete přijít, máme tu komunitu ajťáků, můžeme vás s ní propojit a můžeme toto zopakovat. Takže všichni budou spokojení, vy budete mít třeba pro menší skupinku 5-6 lidí, malý kurz, ale bude úspěšný, protože ten lektor se tomu bude tam věnovat. My mu dáme materiály, my mu dáme nějakou podporu, my ho klidně naučíme i učit, pokud ještě nebude umět učit. Případně můžete vy přijít k nám, naučit se u nás nějaký základ nějakého tématu a potom sami taky učit samozřejmě u vás v těch knihovnách. I to je možnost, jak to dělat. Ten základ, na kterým to stojí, ale pořád je ta komunikace a podpora té myšlenky, že opravdu IT je pro všechny a není to už volba, ale je to pro nás pro všechny teďka must, je to nutnost, je to nezbytný pro to, abychom všichni uspěli jako společnost a pokud chceme být udržitelní, tak taky potřebujeme převést spoustu věcí právě do toho
digitálna nebo do toho řešení těch věcí nějakou automatizací nebo některé věci vůbec nedělat. Prostě se to dělalo, protože se to tak dělalo manuálně, ale v té formě digitální už to není potřeba dělat to tak vůbec. Tak a to byly 3 minuty. Skoro. 2,5. Takže já děkuju a určitě přijďte a můžeme společně změnit Česko. Já děkuji moc panu Čejkovi. Máte nějaký dotaz? Chcete nějaké téma ještě otevřít, něco se zeptat? Tak, jestli tomu tak není, tak já děkuji Ondřeji Čejkovi, Martině Košanové za poslední příspěvek našeho odpoledne. Děkuji vám všem, že jste tady s námi byli, že jste téma vzdělávání si vybrali jako svoje téma pro dnešní odpoledne, protože to je jedna z věcí, kterou my knihovny prostě dělat musíme, ať chceme nebo nechceme, je to prostě tak. Přeji vám, abyste měli hezký večer. Určitě se potkáme zítra v poslední části konference. A mám tady ještě 2 připomenutí nebo 2 věci, které mimo poděkování a přání hezkého večera vám chci říci. Děkuji všem lektorům a lektorkám dnešního odpoledne. Připomínám, že myslím, že v 18.15 vy, co jste se přihlásili ke knihovnickému běhu, že se máte dostavit, a teď nevím kam, a vlastně úplně ne v kolik, asi těch 18.15, ale vy, kteří jste se pro tuto aktivitu rozhodli, tak to určitě víte, tak jenom připomínám. A úplně na závěr jsem pozvu k sobě kolegu z Národní knihovny, který ještě chce tady udělat jednu komerční přestávku. Já nejsem z Národní a z Městské knihovny v Praze, Martina se možná vyděsila teďka, nebo naopak úplně nadchla. Dobře, a já bych vám jenom velmi stručně rád doporučil interkulturní trénink pro knihovníky, který jsme s Multikulturním centrem v Praze, respektive se ředitelkou Zuzanou Schreiberovou, dali dohromady u nás v Městské knihovně v Praze. Je to odzkoušené, je to zhruba 4-hodinový workshop, který je specializovaný právě pro tu situaci, kterou teďka všichni zažíváme. Je to takový jako vstup do interkulturní komunikace. A protože Zuzana má ještě nějaké granty z Ministerstva vnitra České republiky a ty se týkají především regionů, to znamená ne, co se dá udělat v Praze, tak si můžete Zuzanu pozvat, ať už online nebo fyzicky, ona nabízí, já vám tady dám potom letáčky s kontakty a přijede k vám a udělá ten workshop pro vaše kolegy, kolegyně. Takže jenom tady, abych na vysvětlení, proč tam dám pak tyhle ty letáčky, můžete si vzít kontakty a Zuzanu oslovit. Tak, děkuji moc za možnost to tady říct. Tak, děkuji mockrát, takže ano, kolega z Městské knihovny, ne z Národní, zatím. Děkujeme mockrát za pozvánku a nabídku. Mějte se hezky, děkujeme. Hezké odpoledne, hezký večer. Naschledanou.